Dobrý večer, díky moc, že jste přišli. Já zkusím takhle trošku víc křičet, přece jenom kdyby nás nikdo neslyšel, nebo to nebylo srozumitelné, tak zkuste zezadu třeba na nás mávat nebo volat a my tomu trochu přizpůsobíme tu sílu hlasu. A ještě jednou dobrý večer, většina z vás asi teďka byla na procházce. A ti, kteří přišli, tak vás taky zdravím a moc vás tady vítám. A teďka nastane ta druhá část programu, to znamená, budou tady 4 prezentace. A budou krátké, budou asi 10-minutové a pak už bude následovat diskuze. Já se jmenuji Táně Zabloudilová a ten dnešní večer budu moderovat. A myslím si, že to téma toho dnešního večera asi není třeba moc rozebírat, že jste asi hodně v obraze, takže to vlastně zkrátím. Ten náš účel vlastně tady večer je rozebrat si, jak je to možné, že vlastně budova Masarykčky se ocitla v památkové rezervaci na tak cenném území, vlastně navzdory názorům velké části veřejné odbornosti, navzdory tomu, že nerespektuje měřítko okolní zástavby, navzdory tomu, že nereaguje na výzvy, v kontextu krizí, ve kterých se Praha momentálně ocitá, což je třeba environmentální krize nebo bytová krize. Jak je možné, že se tam vlastně ten dům ocitl i navzdory tomu, že se k tomu nemohli vyjádřit zástupci veřejnosti v podobě tedy spolků, což konkrétně byla Arneka, Klub za starou Prahu a Automa. A máme tady vlastně dneska 4 hosty, jejich prostřednictvím se vlastně můžeme k tomu tématu dostat trošku blíž a dostane se tam vlastně několik rovin, nejenom třeba památkářská, ale taky třeba rovina mediální, takže to, jaké jsou vlastně možnosti v Česku pokrývat tady tenhle ten druh kauz. Naše dnešní hosty všechny na začátek představím. Máme tady Petru Kolínskou, ředitelku Zeleného kruhu, která byla radní pro územní rozvoj mezi lety 2016 a 2018. Dobrý večer, Petra bude prezentovat jako první. Potom tady máme, já to vezmu teďka podle pořadí, takže je tady ještě Lukáš Valášek, historik architektury, jednatel klubu za starou. Lukáš Veverka. To je nějaký novinář, jak jsem řekla, že už mi naskočil Valáš. Pardon, Lukáš Veverka samozřejmě bude prezentovat jako druhý jednatel klubu za starou Prahu. Potom tady máme Anu Vinklárkovou z Arneky, architektku, která se vlastně specializuje taky například na zapojování veřejnosti. A jako čtvrtý prezentující je tady Martin Marek, investigativní reportér České televize. Takže my se teďka vlastně pustíme do těch krátkých prezentací a potom už bude prostor taky na vaše dotazy a na vaše postřehy. Takže já jako první poprosím Petru Kolínskou. Tak dobrý večer. Jsem potěšena, že se vás tu sešlo tolik a jsem tam tudíž trochu nervózní. Já vám v krátkosti řeknu příběh, nebo střípky z příběhu, který jsem měla možnost žít v letech 2016 až 2018, kdy na mě trochu zvláštním způsobem spadla funkce radní pro územní rozvoj. Byla to koalice, kterou vedla paní primátorka Adriana Krnáčová. A ten příběh, který budu vyprávět, rozhodně z mého pohledu není černobílý. Nejsou tam jenom kladné a záporné postavy. Je tam spoustu barev, proto jsem si taky vzala ty duhové kaničky. A to bych jako ráda, kdyby jste měli na paměti pak i před té diskuzi. Asi bych to mohla zarámovat i tak, že z jedné strany mi tehdejší opozice vedená ODS a TOP 09 každý den připomínala, že je zcela absurdní a nemístné, aby politici ze strany Zelených mluvili do územního rozvoje, protože oni jsou přece zásadně proti jakémukoliv rozvoji. A z druhé strany mi psali stížnosti ze sdružení Arnika, že jsem teda jako málo zelená, dávám moc prostoru developerům. A takže ta moje pozice byla opravdu jako hodně napínavá. A svoji prezentaci začnu. Kolečko. Ne tlačítko, kolečko. Dobře. Svoji prezentaci začnu mapou, která ukazuje, kdo v tom území co ovládá. Přičemž to červené už by dneska mohlo být modré, protože to v tom roce 2016
patřilo společnosti ČSAD, ale myslím, že dneska už to patří tomu hlavnímu investorovi v území, pro zjednodušení tomu říkáme Penta. Takže vidíte, že to území je opravdu velké a k tomu se váží tři moje poznámky. První, že ve vyspělém západním světě by se nestalo, aby se takovýto brownfield rozvíjel bez regulačního plánu, bez nějakého prostě podrobného, ale ještě stále jako spíše vlastně koncepčního dokumentu, ke kterému by se mohli vyjádřit opravdu všichni aktéři v tom městě a který by byl prostě projednán a schválen nějakým demokratickým způsobem. Achillovou patou České republiky a ne Prahy je, že máme na jedné straně územní plán a na druhé straně stavební nebo územní povolení a mezi tím je obrovský informační vákuum, které se vyplňuje pak různě na úřadech, různě legitimním způsobem. A paradox teda a jedna jako z těch duhových barev toho příběhu je, že jsem ve svých archivech dohledala, že Penta městu navrhovala, aby se ten regulační plán udělal. A městští úředníci sami sobě, investorovi i mně tenhle nápad rozmlouvali. Druhý jako důvod, proč bychom si měli připomenout, jak to území je velké, je, že většina toho území patřila před revolucí jako tak jako si všechno státu, respektive státnímu podniku České dráhy. A České dráhy to za jako okolností, které by vydali na celý další večer, prodali soukromým subjektům bez jakýchkoliv podmínek. Opět to by se ve vyspělém evropském velkoměstě jinde nestalo. A třetí důvod, proč je dobré toho území jako viditele velikosti, je, že jak se za chvilku ukážeme, tak když investor začal s tou první etapou, tak ve svých dokumentech zcela vážně tvrdil, že se mu do jeho nebo jim ovládaného území nevejde předepsaný koeficient zelení. Takže posuďte, jestli ta velikost je adekvátní tomu, co pak investor žádal. Já jsem nastoupila v dubnu 2016 a v červenci 2016 dorazil na magistrát a tudíž i ke mně do kanceláře žádost o posouzení toho té první etapy v procesu EIA, kde vlastně ten investor má popsat ten projekt jeho vlivy na životní prostředí a i říct, jak bude řešit různé požadavky, v tomto případě teda také na umístění zelení. A mě v tom dokumentu zaujalo, že tu zeleň z větší části umisťuje na pozemky města, aniž by já věděla, nebo z toho dokumentu vyplývalo, že to má s městem domluvené. Takže na to jsme investora upozornili a v tom teda stanovisku, který nedělají politici, ale úředníci, je to pak tak jako naznačeno, máte tam tu citaci, že se teda má prověřit ta možnost realizace zeleně na pozemcích města. Důležitý detail je, že hlavní město mělo územní rozhodnutí na rekonstrukci té ulice na Florenci a počítalo s tím, že tam ta zeleň bude bez ohledu na projekt investora. Takže se vlastně v tomto případě podařilo jednu zeleň umístit dvakrát. A to už ale trochu předbíhám, co se pak dělo. Takže investor má za úkol doložit, že vlastník sousedních pozemků, hlavní město, souhlasí s tím, že jeho povinnost mít nějakou zeleň se bude realizovat na sousedních pozemcích. Ne, tak to jde zpátky. Je to oběma směry. A tahle situace byla jako dost vlastně náročné zadání, protože ten požadavek na město tedy dorazil. Když jsme to konzultovali s pracovníky IPRu, tak tehdy do těch podkladů IPR napsal,
to, co vidíte na tom slajdu. To znamená, že ve všech variantách, se kterými investor počítá, tak vlastně už napevno počítá s tím, že ty pozemky hlavního města bude potřebovat a tudíž, že se bez dohody s městem neobejde. Umíte si asi představit, že ta vyjednávací dynamika, když něco soukromý investor potřebuje, může být různá. Problém je, že dynamika na pražském magistrátu, respektive zastupitelstvu hlavního města, doufám, že jo, probíhala takhle. Ten projekt vlastně mediálně od začátku měl velkou podporu paní primátorky. Neumím úplně odhadnout, jestli se jako nějakému jinému primátorovi nějakého jiného města v Evropě podařilo se takhle vetknout do videoklipu investora. Každopádně tehdy to vzbudilo určité pozdvižení a ten rámec toho dialogu byl vlastně tímto dál. Prostě investor řekl, že jeho projekt je skvělý a že všechny přesvědčí. A právě primátorka řekla, že se strašně moc těší, až ten projekt bude uskutečněn. Ta prezentace bude někde viset a tamhle na tom nadpisu máte proklik na originál toho videoklipu, takže si tam můžete ten její vklad do té diskuze pustit celý. Vlastně to staví tak, že jsou ti, co nechtějí rozvoj, a pak jsou ti, co chtějí rozvoj, a ona je to na té straně toho rozvoje. Petra, představíš ty dva pány? Asi to já nevím. Tě když tak doplním, jestli. No, tak ten napravo je hlava Penty, dospívá. Zamotaný do nějakých jako divných kauz na Slovensku. A ten pán vedle je hlavní architekt toho projektu. Patrik Schumacher, ředitel architekt. A je to prostě v jednom videoklipu a vlastně Pentě i paní primátorce přišlo v pohodě, že se takhle na veřejnosti prezentují. Takže ten základní rámec toho dialogu byl dán. Nicméně ještě teda zbývalo dohodnout ty formality, za jakých podmínek město ty pozemky uvolní. A pořád nevím, na jakou stranu to mám. Takže v září 2017, to znamená asi o rok později, přišlo na zastupitelstvo ten návrh smlouvy, který vyjednával především radní pro majetek pan Procházka z ANO. Metodickou podporu mu dával i pro nutno říct, že to pro všechny strany byla poměrně nová disciplína, vlastně se pořád jako nevědělo, jak se to má spočítat, aby to aspoň trochu vypadalo férově. Ta smlouva visí na webu, zase tam máte proklip, takže kdyby někoho zajímaly ještě další detaily a pikantnosti, které tady z důvodu času nechci rozebírat, tak si to zase můžete prohlídnout. Ale to gro toho, co já tady sleduju, je teda tady asi na tom slajdu. To znamená, ve smlouvě je opravdu napsáno cca 72 milionů. A prostě to bylo tak, že město umožní investorovi nafouknout si ten projekt a dostane za to v nějakých formách tuhletu hodnotu. Dopředu nebo dozadu? Tak. Petro, já jenom upozorním na ten čas, je možná ještě jo. Trošičku zrychlím. Takže prostě na zastupitelstvu byla nějaká rozprava, detaily si můžete zase přečíst té prezentaci. Já jsem v zásadě navrhovala, aby jsme tu smlouvu neschvalovali, dokud se do ní nedoplní, řekněme ne, nemajetkové požadavky ve smyslu, že budeme mluvit do toho, jak bude vypadat ten urbanismus, jak bude velká ta zeleň, samozřejmě jsme chtěli větší zeleň, jestli se tam nedá doplnit to bydlení a tak dále. Takže tady je ten můj návrh a Piráti byli se mnou. Pak paní Udženia asi po 10 minutách neúplně důstojné rozpravy řekla, že už to lidi nemůže poslouchat a zastupitelé ukončili rozpravu. Ten můj pozměňovací návrh nebyl přijat a ta smlouva se schválila tak, jak ji teda připravil pan radní Procházka. Tam je zajímavé, u toho návrh nebyl přijat, vlastně kolik zastupitelů jako vůbec nehlasovalo a vlastně z celé té rozpravy se měla pocit,
že ten problém jako vlastně, že to téma nechtějí řešit. Jo? Jako spíš tam, jako ne, než jako neviděla jsem tam ani tak jako snahu do tomu developerovi nějak ulehčovat, spíš určitou bezradnost. No, ale to nebyl konec. V roce 2018 zastupitelstvo proti mé vůli schválilo vlastně projednávání dalších dvou změn územního plánu. Tady vidíte, o která ta území se jednala. Jsme teda, přece jsme byli před magistrálou, teď jsme za magistrálou. A vlastně se znova opakoval ten scénář, že developer něco chtěl navíc a město si neumělo říct, za jakých podmínek to navíc lze získat. A bylo to zcela prostě vlastně jako bez nějaké vize, co tam to město chce, ačkoliv ten vyjednávací prostor tu opět vzniknul, protože při změně územního plánu vlastně to město má poslední slovo. Tehdy kolem toho byl nějaký konflikt, který v titulkách, když jsem se dívala do monitoringu tisku, bylo Krnáčová dvojtečka Kolínská nemaká. A k mému překvapení, to bylo, když jsem nechtěla předložit tu změnu, a k mému překvapení, přestalo jsem byla úplně, jsem na webu magistrátu našla tuhle tu vzpomínku. To bylo v ten den, kdy se to proti mé vůli schválilo. Tak já už jsem to nevydržela a napsala jsem takovýto hanopis. A ten tak mám překvapení do dneška visí na webu. Na webu magistrátu. No. Takže, když to shrnu, tak myslím, že to není tak jako, že město versus zlý developer, ale spíš jako město, které má bezradné, někdy bezradné a někdy ne, jako vlastně pasivní zastupitele, kteří vůbec jako nejsou připraveni na to, že by vyjednávali s městem, s developerem prostě o rozvoji takhle cenného území. Nutno říct, že řada těch věcí, kterou tehdy já jsem jako zápolila, tak se v následujícím období zlepšila. Prostě ta debata jako má nějakou dynamiku, takže najdete pak třeba smlouvu z roku 2020, která vlastně zase některé věci jako posouvá k lepšímu, ale tu situaci, kterou vidíme venku, jsme si jako zastupitelé, který jsme si zvolili, vlastně prohráli sami. Tak já moc děkuji Petře Kolínské a možná, jestli má někdo stručný dotaz nebo stručný postřeh, se kterým bych chtěl přijít právě teď po té prezentaci, tak na to dám prostor. Opravdu musí být stručný. Já musím, ano, budu velmi stručný. Je potřeba podotknout, že paní Krnáčové předcházel pan primátor Svoboda Florentínům. Jo? Jo. Dobře, tak asi půjdeme dál, pokud někdo opravdu hodně se nechce ptát v tuto chvíli, když tak samozřejmě ten prostor bude i později, tak se posuneme, nevidím žádnou ruku, tak se posuneme dál k Lukáši Veverkovi a poprosím Lukáše o jeho prezentaci. Tak, dobrý večer, já se vám pokusím tohletu kauzu vlastně přiblížit nějakým způsobem z hlediska Klubu za starou Prahu a památkové péče a těch složitých procesů, které kolem toho byly, některá ta rozhodnutí a vlastně jako jak se k ním došlo, tak byly v rámci složitých procesů. Takže kdyby něco bylo případně nejasné nebo nějakým způsobem zahalené do moci čísel a podivných výsledků, tak se omlouvám a budete mít potom možnost se mě zeptat, jak jsem to myslel. Já promítám trojici slov, která podle mě jako velmi dobře charakterizuje celý ten proces v rámci jako vzniku novostaveb a dalších plánů rozvoje toho území. My už jsme teda v situaci, kdy tyhle ty věci, které v roce 2016 na těch jako velice líbivých vizualizacích byly prezentovány, jak už jste zjevně na té procházce a na všech jako dalších vlastních cestách zjistili, tak vlastně jako ta budova nerespektuje vůbec nic, jako nerespektuje měřítko, nerespektuje výškovou hladinu okolí, ani tu strukturu okolní zástavby.
A ta mohutnost je úplně jako znatelná na srovnání těch vizualizací a toho současného stavu. A to slovo objem si myslím, že je jako nejdůležitější, protože jako v mnoha případech šlo zejména o vyjednávání o tom objemu a o těch výškách. Nicméně ten objem je jako zásadní, ale jako otázka, jak jsme se k němu dostali. V rámci AI, kterou tady asi bude rozebírat ještě Anna a možná ještě i ostatní, tak si dejte práci a podívejte se na ty zákresy a potom následně vlastně na půdorys, ve kterém jsou výškové poměry na tom dalším slajdu budou. A jak už o tom mluvila tady Petra Kolínská, tak pro tu realizaci bylo vlastně nutné navýšit kapacity těch pozemků. A proto byl nutný souhlas Ministerstva kultury. Ten Penta v podstatě obešla skrze zastupitelstvo hlavního města Prahy, protože byly započteny ty pozemky městské, což vlastně umožnilo navýšení počtu těch podlaží a splnění povinného podílu zeleně, o čemž teda Petra mluvila. V rámci toho zákresu, tak já nevím, jestli jsou vidět dostatečně ty výšky, protože ty výšky potom budete moct porovnávat s jako reálným stavem. Jsme v roce 2017, když bylo to projednávání v rámci řízení EIA a Národní památkový ústav vyloučil tady ten záměr už v roce 2017 v rámci tady toho řízení a následně ho v roce 2018 vyloučil i v rámci řízení o dokumentaci k územnímu řízení. To znamená, že Národní památkový ústav ze začátku dvakrát odmítnul celkově tu dokumentaci. Z těch mnoha problémů, které v těch svých vyjádřeních předkládá, tak kladu za hlavně na tu převýšenou část a na tu objemovost. Opakoval tady ty dva základní problémy i přes v uvozovkách ústupky toho investora, kdy byly vždycky jako v rámci některých změn zmenšeny výšky třeba o metr nebo o metr a půl, ale to teda jako Národní památkový ústav neobloumilo. Mnohé další spolky v rámci toho řízení tak upozorňovaly právě na tu výšku. Ale hlavně jako potom i na tu rozložitost stavby a celkového toho území, které následně jako dostává úplně jiný tvar a právě se jako úplně vykloubilo z těch měřítek. Byli jsme tady na konci roku 2018, na začátku roku 2019 v situaci, kdy záměr vyloučil Národní památkový ústav, ale taky vlastně proti němu měl určité výhrady Institut plánování a rozvoje a to přehodnocení těch výškových point celkového toho projektu, tak požadovala i ta několikrát zmiňovaná monitorovací zpráva UNESCO v roce 2019. To znamená, že všechny ty tři instituce, které tady vidíte zmíněné, tak jako měli s tím projektem jako výrazný problém. A památkový ústav se jako velice houževnatě držel toho svého stanoviska a v roce 2019 finálně odmítl celý ten záměr i s těmi dalšími změnami. To se ale ovšem nedá říct o odboru památkové péče magistrátu, který vlastně ten názor té odborné složky úplně nerespektoval. A ta právě ta neochota chránit to území a ty v úvozovkách tak zase jako ochota pomáhat tomu investorovi, skoro by se dalo říct jako za každou cenu, tak to je pro tu kauzu jako následně jako velmi příznačné. A to souvisí i s okolností, kde byla podaná žádost o zahájení toho územního řízení. Protože to bylo den po pádu koalice na Praze 1. Protože tam byla vlastně Praha sobě a Piráti, kteří byli celou dobu jako výrazně proti tomu projektu a to 15. ledna, den poté, co ta koalice padla, tak bylo teda podána žádost o to zahájení územního řízení. Z toho územního řízení byly nezákonně, to se určilo následně, že ty spolky byly vlastně vyloučeny nezákonně, o tom bude, předpokládám, mluvit Anna, ale nakonec jako přichází trošku ta nejzajímavější zápletka, protože v tuhletu chvíli to město tak trošku jako ne úplně podalo ruku ďáblu, ale jako jenom Pentě. Byla v podstatě uzavřena ta už zmiňovala několikrát smlouva, respektive to memorandum o těch jako výměnách, v určitých benefitech, záleží, jak na to kdo pohlíží. A tady v té situaci se vlastně odbor památkové péče magistrátu spokojil víceméně s malými korekcemi toho celého projektu.
jako největší úspěch tak prezentoval zkrácení délky devátého podlaží o 10 metrů, což bylo v tu chvíli jako nejvíc, co dokázal v podstatě na tom nalézt jako za pozitivní. A vlastně v tom svém stanovisku úplně vyloučil možnost navázat na tu urbanistickou situaci. Takže požadoval jakousi soudobou vrstvu a cituji z jednoho z těch vyjádření, protože tady ta vložená novostavba je mimořádně stylově čisté autorské dílo. Znamená, že nakonec se vlastně jako dozvíme, že tu přece existuje, a to také cituji, v záměru deklarovaná vazba symbolická, inspirace motivem vlaku. Prosím. No. Takže se dozvídáme vlastně, že budova, která stojí u nádraží a která je u kolejí, tak může být jakkoliv veliká, hlavně, že má teda tu souvislost s tím, že je u toho nádraží a je tady ta symbolika toho vlaku, což vlastně ve své podstatě jaksi, že jako na té budově jsou jako velké lameny, které se k tomu kolejišti jako dost odkazují. Nicméně tady máte tu mašinku krásnou, která jako souvisí s tím vlakem a následně uvidíte ten hrozný objem té novostavby v porovnání se svým okolím, protože vlastně odbor památkové péče v tu chvíli se dostává do takovéhle schizofrenní situace, kdy vlastně jako chrání tu novostavbu a chrání už jako ten koncept samotné té novostavby. Ve svém jako následném vyjádření sice jako říká, že by bylo nutné, aby to deváté nadzemní podlaží, respektive desáté následné, bylo poněkud zmenšené, ale i přes tady ty jako požadavky, tak na začátku roku 2022 ten odbor památkové péče povolil ten lokální akcent na tom nejvyšším bodu v rámci pobytové terasy. A tady vlastně začíná určitá salámová technika, dalo by se říct. Protože nejdřív je vlastně požadavek na terasu, ale to pak v rámci změny stavby se změní na nástavbu desátého podlaží pro kavárnu, a jen tak pro představu, tak se jedná asi o 230 metrů čtverečních s délkou 26 metrů a výškou 4 metrů. To znamená, že tam najednou máte nástavbu, která se tam jako nějakým způsobem tak jako vyšvihla. A ten odlehčený lokální akcent se nám teda vlastně proměnil na tu nástavbu. Jo. To znamená, že z tady toho stavu jste se dostali do tady toho stavu. A to je vlastně v počátku jenom ten akcent, který bude ta terasa, který bude potom ta kavárna, který bude jako velice neznatelný a nějakým způsobem se nepropíše do toho celkového panoramatu. Takže v rámci všech tady těch jako postupných navýšení jsme se dostali na výšku 41 metrů 35 cm, což je teda výrazně převyšující ten dosavadní rekord v území, kde je vlastně jako zákaz výškových staveb, protože jsme v památkové rezervaci. Takže to je jako zásadní památkový precedens. A posledním tím třetím stavem, které jsme na začátku, tak je alibismus. To je takový jako třetí stavební kámen toho našeho domečku, ne z karet, ale z kolejí. Protože ona výšková úroveň, totiž podle odboru památkové péče, vlastně neexistuje. Protože jde o navýšení celkového objemu. Tady je vlastně citace, že se musí pohlížet na tady tu výškovou úroveň již jako na součást památkového chráněného území. Takže nejenom ta památková úroveň, ale vlastně už ta vložená novostavba je součástí toho památkového území a my se najednou jako ocitáme v paradoxní situaci, kdy odbor památkové péče magistrátu jako říká, že musíme chránit vlastně už tady ten objem. Jsme prostě jako vlastně v situaci, kdy tady těmi opentlenými větami se památkový odbor památkové péče vlastně snaží říct, že ta nástavba potlačí semantické gesto převýšených lamel směrem k promyšlenější architektonické kompozici. Takže vlastně toho alibismu v podstatě jako nebylo dost, protože my se jako neustále dostáváme k tomu, že v rámci prostě jako následné komise pro územní rozvoj Prahy 1 a tady starostka Terezia Radoměřská, to odvolání, kde byl vlastně v rámci poslední možnosti se odvolat jako v určité nástavbě,
tak podle jeho vyjádření vlastně tady ta komise, o které mluvím, tak se jako vzalo zpět to odvolání a nakonec jsme se dostali do toho, že jako ředitel odboru památkové péče magistrátu sám sobě potvrdil, že se vlastně jako nezměnilo skoro nic, není vůbec jako žádným způsobem nutné jako revokovat ta rozhodnutí a všechno je v pořádku, to znamená nic se tak jako dalo by si říct nestalo. Takže tady ty tři slovíčka si myslím, že se jako opakují a táhnou se jak červená nit celým tím vyprávěním a dopadlo to prostě tak, že nakonec tady máme takovýhle jako nevšední objem, je to precedens v rámci památkové rezervace a to, co nás čeká dál, tak bude asi ještě výživnější, si myslím. Tak doufám, že to všechno bylo srozumitelné a moc jste se nestráceli ve všech vyjádření. Díky moc za tu prezentaci, jenom možná poprosím tam vzadu, tam se někdo pokusil vejít a teďka zase odcházejí, tak jenom vyjádření, že tato výška, ta, která tam byla předtím ve své kavárenské nástavby, je povolena na základě toho, že tu špici tvoří ty transparentní lamely, které teda netvoří tu bariéru pohledovou, jo? Takže je tam jako ty transparentní lamely, průhledné, jsou teda OK, protože jsou průhledné, takže vlastně nejsou vidět, ale teďka, když se tam dostala ta nástavba, tak potlačila plitké semantické gesto, které tam těma lamelama vzniklo. Tam vlastně v té argumentaci ještě ohledně toho, že v rámci tady té nástavby bude jako reflexní sklo a bude to celkově odlehčené tím materiálním zpracováním, což jako v rámci toho objemu je opravdu jako výsměch. Tak jenom opravdu krátký dotaz. Pan Skalický to vydal, pan Skalický. To jsem právě chtěl vědět, protože to anonymizace toho, že je to ředitel, tak on se jmenuje Skalický. Tak aby jsme všichni věděli, že je to pan Skalický. Tak se můžeme. A je už tady 10 let a jeho způsoby jsou opravdu pozoruhodné a velmi sofistikované. Mohl bych o tom vyprávět. Děkujeme za doplnění a posuneme se k Aně Winklárkové, která nás vlastně taky provede zase z jejího pohledu všemi těmi důležitými uzlovými body. Já se jenom zeptám kvůli záznamu, jestli mám sedět nebo stát, nebo je to jedno? Je to jedno. Je to jedno. Záběr je jenom na prezentaci. I na ní. Jo, dobře. Děkuji. Já tady mám na úvod fotku, která si myslím, že tady tu kauzu docela vystihuje, i když je z jiného projednávání. Tak tam jsem já, to asi poznáte, a proti mě sedí pánové z magistrátu, z městské části, od developerů, z Institutu plánování a rozvoje, z dalších politických stran, z výboru územního rozvoje a jejich právníci. Tak takhle nějak, myslím, že to docela vystihuje. Jeden můj dobrý známý mi před lety řekl, protože vlastně to je kauza, které já se věnuju už řadu let, začínala jsem jako aktivní občan a postupně jsem přešla právě vlastně i částečně kvůli této kauze do Arniky, kde vlastně se tomu věnuju už jako nějakým způsobem teda za spolek organizovaně. Tak jeden můj dobrý známý mi řekl před lety, jdeš proti pentě, nediv se, když se kolem tebe začnou dít divné věci. Já jsem to zapomněla, řadu let jsem na to úplně zapomněla. Teď jsem si to nedávno vybavila a říkala jsem si, jo, měl pravdu. Některé z nich vám tady představím. Je to, můžete si vybrat, jestli drama nebo komedie, za mě to je, já nevím, asi absurdní drama, které má nějakých jako 7 základních dějství. Je jich tam mnohem víc, ale vybrala jsem ty, které mi přišly jakoby nejdůležitější pro celý ten příběh toho, proč vlastně na místě v pražské památkové rezervaci, tepelného smogového ostrova, rychlodráhy na letiště, teda pomalodráhy, dokladné s odbočkou na letiště, vzniklo to, co tam dneska je a jaké poučení se z toho můžeme vzít pro příště. Některé ty poenty už mi tady prozradil Lukáš Veverka, ale to vůbec nevadí, protože jich tam mám ještě spoustu. Byla to docela zábava. Jo, tak jak se to stalo, že tam vlastně je to, co tam dneska je a co tomu muselo předcházet? Nějaké zpoždění velké. To, co se kde může stavět, rozhodují v prvé řadě pražští zastupitelé na magistrátu, jaký schválí územní plán nebo jeho změny. Tady byste si udělali představu o tom území, že ta budova, co už tam dneska stojí, to přestřešení, které se brzy začne stavit, hotel už tam dneska stojí a na tu zbylou část se dělá urbanistická soutěž, územní studie a další změny územního plánu.
to dost nereaguje. Nereaguje, no. Tak já možná... Už to jede, ale má to hrozné zpoždění a já tam těch obrázků mám hodně, myslela jsem si, že budu rychle přepínat, tak mi to pro představu, jak je to vlastně velké území, tak to Masaryk Center 1 je to, co stojí, to Masaryk Center 2 tam v téhle podobě nakonec nebude, ale jenom jakoby srovnání, je to skoro délka ulice Na Příkope, která je teda ještě něco delší, ona má skoro 400 metrů, tak tady by mi to mohlo jít přepínat lépe, skvěle. Děkuji. Tak, abyste si vytvořili představu, jak je to vlastně obrovský kus města zaplněný jedním barákem. Teď mi to přeskočilo víc, než jsem chtěla. Já ho tam nedám. On bude po něm mít radost. A vás tam mám taky. To tam dala v souvislosti s jednou akcí, tak já se těším. Tady na tu budovu proběhla takzvaná EIA, což je proces posuzování vlivu na životní prostředí. Jo? Takže si musíme říct, jaké dáváme prostředí. Máme tam vedle tu magistrálu. A teď si musíme říct, co nám s tím udělá, když tam bude nová výstavba. Vlastně ta EIA posuzuje ten vliv té nové výstavby, ale prostě tím klíčovým parametrem, z kterého vychází, je to stávající prostředí. A tady to prostředí je vlastně už dneska tou magistrálou tak strašně moc znečištěné, že tam jsou nutná kompenzační opatření. Kompenzační opatření jsou většinou zeleň a stanovisko EIA řeklo, že vlastně tam už jsou dneska překročeny hygienické limity z hlediska smogu a že pokud tam budou stromy normální, tak vlastně 5 měsíců v roce nebo prostě po tu dobu, co není vegetační období, by to nevycházelo. Takže stanovisko EIA řeklo, že tam mají být jehličnany. Na Vánoce by to bylo hezký, že jo? Tak nevím, tak mi to moc nefunguje tady. Pak by byla druhá možnost, a to je, že by se muselo něco stát s tím prostředím, aby jsme byli pod těma hygienickými limitama. Takže by se musela humanizovat magistrála dřív, když by se tam začalo cokoliv dalšího stavět, co by tam přivedlo další auta. To by bylo teda řešení, které by se mi líbilo víc, než ty stromy v ulici Na Florenci, které by jednak asi památkáři neprosadili, neschválili a jednak asi my bychom je tam nechtěli. Jenom taková vsuvka, ještě dřív, než se začalo stavět, samozřejmě archeologický výzkum, jsme v lokalitě, kde jsou opravdu cenné nálezy. Jo. Teď jsem skoro na konci, to jsem nechtěla. Jsme u té archeologie. Uhádnete, co je tohle? Základová deska, ano, výborně. Podle stavebního úřadu to není základová deska, ale změna stavby před dokončením záchranného archeologického průzkumu, který je možno dokončit, až po stropní desku všech podzemních podlaží. Takže Penta nemá ještě ani územní rozhodnutí a už staví. Mně to tady nějak hrozně jezdí. Zkusím počkat, třeba se to tam ještě někde zase. Chceš to dát volat? Aniška, budu to hodně na mě ukazovat, protože mě to daleko. Jo, takže těma vrátě to klávesnici a bude to fungovat cokoliv, aby to šlo trošku rychleji, protože já jsem si myslela, že to budu rychle přepínat. Ano, jak to má strašné zpoždění, tak to bohužel nefunguje a teď už to... Územní řízení, jo, Spenta už staví, ještě vůbec nemá územní rozhodnutí. Najdete 3 rozdíly někdo, kdo na to vidíte? Letopočet, to je jeden. Gastroprovoz, Petr 4. Plocha suterénu jámy. Je větší na ten provoz. Ne, je větší. Plocha suterénu je větší. Ta se zmenší, a když to tam mají, tak už vidí, jak to bude velký, že jo? Gastroprovoz je větší. Gastroprovoz. A název, tak tam jsou 4, pardon. Tak prosím dál.
Tady to už jsme slyšeli od Lukáše Veverky, 14. ledna padla koalice na Praze 1, 15. ledna Penta podala žádost o územní rozhodnutí a velmi rychle jeho stavební úřad vydal. Mezitím se vlastně... To jsme v době covidu. Mezitím se na magistrátu řešily smlouvy, jak je tady Petra Kolínská chválila, tak my jsme Arnika, my jsme radikální, my jsme hrozně kritizovali. Já jsem říkala, že byla lepší než ta roce 2017. Lepší, to je pravda, že poprosím zpátky na to smlouvu. Ta smlouva řekla... Je tam lepší radní, no prostě. Říká bývá radní z toho předchozí období, to je poprvé, co to od politika slyšela. Objevil se tam požadavek, že teda v těch dalších fázích, co jste viděli, na co dneska běží ta soutěž, že tam bude 40% bydlení, že má být ta soutěž, která teda už se děje, a že má teda 15 milionů na to náměstí před tou budovou. Což je dobře, že se tam tyhle ty požadavky objevily, ale za nás je to prostě něco, co by mělo být vlastně v podstatě automatika a mělo by tam těch požadavků být mnohem víc a mělo by tam být něčeho třeba jaké bydlení, dostupné bydlení a tak dále a tak dále. Nebudu zdržovat, prosím dál. Taková vsuvka v tom našem příběhu, teď nevím, jestli jsme to absurdním dramatu, mám pocit, že trochu jo. Když tam Arnika na podzim roku 2020 pořádala happening, kde byli akrobati, tanečníci a měli tam navěšená lana, bylo to prostě řádně hlášené ve veřejném prostoru zábor, tak jim někdo přesazal lana. Naštěstí se to zjistilo včas, tak se nikomu nic nestalo, ale i takovéhle zážitky máme, když se pokoušíme kritizovat Pentu. My jsme jako spolky se dobývali do toho územního řízení právě proto, že jsme říkali, že to je návazné řízení na řízení EIA, kde pak spolky mají mít přístup do těch jakoby dalších řízení. Odbor ochrany přírody magistrátu řekl, že vlastně se tvářila, že tam žádná EIA nebyla, že to posuzování nepodléhá. My jsme to, nejprve jsme se odvolali od stavebního úřadu Prahy 1 k magistrátu, potom jsme dali žalobu k soudu, prosím dál. A podařilo se nám získat odkladný účinek žaloby. Ten odkladný účinek žaloby by znamenal, že až do definitivního rozhodnutí soudu, dokud se tohle nerozhodne, jestli ty spolky měly být účastí toho řízení nebo ne, Penta nesmí stavět. My jsme na to zírali bázi, protože říkali, to není možné. Soudili jsme se s magistrátem, ne s Pentou teda, a říkali jsme si, to není možné, že bychom vyhráli nad Pentou. Taky, že ne. Podívejte se na to datum, prosím tam ještě vrátit tu 1. února. Je to datum, jo? Kdy jsme získali odkladný účinek. Prosím dál. A to jsme nevěděli, že už dávno probíhá stavební řízení, protože stavební úřad Prahy 1 nás záměrně neinformoval, nevyvěsili to na úřední desku, obeslali prostě jenom město a další jakoby přímé účastníky a nás spolky, přestože jsme se už hlásili, účastnili jsme se i, hlásili jsme se do toho územního řízení, soudili jsme se, prostě neobeslal. Takže takhle, musím zrychlit, omlouvám se. Takové kliše, které hodně zaznívá, u nás se povolují stavby hrozně dlouho, tak zpracoval celou žádost, všechno posoudil, vyjádření dotčích orgánů, všechno Pentě stavební úřad za 18 dní, včetně víkendu, takže 12 pracovních asi, a 30 dní trvalo vydání, jakoby průběh toho řízení, což je 15 dní na doručení a 14 dní na námitky, jsou minimální zákonné lhuty. Jo? Takže když to srovnáte s tím, jak dlouho trvala ta stavba, a to je to, kdy byla ta stavba povolená, ale ona trvala předtím i potom, jak jsme viděli, tak je to takhle malinko. Prosím dál. A takhle jsme to dostali ze soudu. Týden poté. Byli jsme týden na to, aby jsme to mohli zarazit a mohl se ten projekt třeba změnit. A já si nemyslím, že to byla náhoda. Rozhodně ne. Penta byla jakoby vedlejším účastníkem toho řízení, věděla o tom soudu. Tohle nebyla náhoda, to byl jako záměr a to, že to bylo to řízení takhle rychlý a proběhlo krásně, zahájeno 22. prosince, takhle před Vánoci, někdy v obe, večer obeslali účastníky, nádhera. Prosím dál. Jednu z věcí, kterou jsme dělali, jsme oslovili ombudsmana, prostě všechno jsme připravili, neposílali, respektive se tím zabýval už i sám, ale prostě připravili jsme všechny jakoby materiály, byli jsme s nimi jako s úřadem ombudsmana, v čele komunikaci, prosím dál, tak přišlo od právního oddělení ombudsmana, nám dali za pravdu a vyzvali vlastně ty úřady k nápravě, respektive starostu Prahy 1 a ředitele magistrátu. Tady ta zpráva o šetření, to připravuje právní oddělení ombudsmana, prosím dál, jenomže závěrečnou zprávu
podepisuje ombudsman, respektive on podepisuje to předchozí, ale aniž by to jakoby sám řešil. A najednou prostě to, ta závěrečná zpráva byla úplný opak, mezi tím uplynulo 30 dní. A jediné vlastně nové podklady tam byly dopis starosty magistrátu s dopisem ze stavebního řadu, který řekl, že všechno bylo v pořádku. Jo, a to samý na magistrátu. Nebudu zabíhat do podrobností, prosím dál. Ten vlastně městský soud, kde jsme získali ten odkladný účinek, tak bychom měli šanci třeba ještě zkusit napadnout to stavební povolení, ještě to zkusit jakby zarazit. Jenomže městský soud, nevíme jestli omylem, mohl se to stát i omylem, obeslal jinou dceřinou společnost Penty. Jo, místo Penta Investments Limited. Penta to napadla ústavního soudu a uspěla. Takže tím to celý spadlo, celý ten odkladný účinek té žaloby, prosím dál. Koneční rozhodnutí městského soudu bylo proti nám. Takže teď jsme vlastně soudy, úřady, ombudsman, všechno proti nám, prosím dál. A až nakonec nejvyšší správní soud rozhodl v náš prospěch, prosím dál, což bylo teď. Jo? Po 4 letech jsme se dočkali. A to prosím ještě není závěrečný rozsudek. Ten rozsudek jenom říká, že ty úřady chybovaly, protože to prostě neudělali dobře ten proces po té jakoby formální stránce. Ale tím pádem, že oni se udělali ty chyby formální, tak ten soud se nemohl vyjadřovat ani k obsahu, protože ten obsah tam nebyl. Jo? Takže teď po těch 4 letech to ten nejvyšší správní soud vrátil na magistrát. Prosím dál. A jenom už takový jakoby závěr, jenom prostě epilog toho příběhu, je to povolení té nástavby. Prosím dál. Kdy... Penta slavnostně skolaudovala budovu, tu nástavbu si nechali, jakoby, okamžitě po skolaudování budovy si požádali o povolení té nástavby, nechtěli to dělat jako změnu stavby před dokončením, aby náhodou jim to nezdržovalo už tu kolaudaci, tak okamžitě potom si to požádali. Přestože jsem členkou komise rozvoje Prahy 1, u nás na komisi to nebylo, nikdy na úředních deskách to nebylo, zase se to prostě tajelo úplně stejným způsobem příběh jako doposud. Prosím dál. A když jsem si jakoby vyžádala na žádost o informace ty materiály, tak jsem se hodně divila, jak je možné, že byl překročen ten výškový limit 40 metrů. A vznesla jsem to na komisi rozvoje, tam to neprošlo, to jedno, nebudu teď zabíhat do podrobností. Každopádně jsme to i medializovali a nakonec, prosím dál, prohlásila starostka Prahy 1, že to odvolání podá. Tak odvolání podala, které se týkalo právě přezkumu těch závazných stanovisek odboru památkové péče, odboru územního rozvoje, tak to podala, ale zapomněla říct, že to pak zase stáhne. A stáhla to s odůvodněním, že jí to právě ten příslušný úředník, ředitel Skalický, vysvětlil, že to všechno bylo v pořádku. Takže ona stáhla odůvodnění, kde bylo podezření na nezákonné stanovisko úředníka, s tím, že jí to ten samý úředník vysvětlil, že to je přece v pořádku. Tak ona to stáhla. To mi přijde, že je krásná jako tečka za tímhletím příběhem. A já když čtu ty stanoviska, tak mám pocit, že odbor památkové péče magistrátu mi psal pohádky, protože to, co jsme tady slyšeli od Lukáše Veverky, to je úplně neuvěřitelné. A odbor územního rozvoje zase neumí číst, protože neumí regulativy jako územního plánu. Prosím dál, to už bude úplný závěr a omlouvám se, že je přetahuju. A já jsem asi už v té absurdní komedii, já se po těch prostě 4 letech vracím na začátek. A zase si připomínám tu větu, protože mi přijde, že na magistrátu se mezi ním vystřídali 2 koalice, na Praze 1-3 a je to furt stejný. Trošku se to mění, trošku se to posouvá, lepší, ale ten základní princip je furt stejný. A to je ode mě pro tuto chvíli všechno a předávám. Jo, já jsem jenom chtěla říct jednu technickou poznámku, která mi přijde, že je strašně důležitá, abyste se jako dobře zorientovali v tom, kdo za co může. Jo. Žijeme ve státě, kde funguje takzvaný přenesený výkon státní správy, který říká, že jeden a ten týž úředník je dopoledne úředník samosprávy, musí poslouchat ty radní a toho starostu a odpoledne, aniž by si převlékl košili nebo sako, je to státní úředník, na kterého radní a starosta nesmí mluvit, nesmí mu říkat, co má dělat. A on s tím státním, s tou státní mocí a s tím státním razítkem dává ty stanoviska.
A takže třeba, když půjdete za panem Skalickým jako starosta nebo primátor a řeknete, pane Skalický, vy jste se úplně zbláznil, co tady jako, jak to děláte, tak on řekne, a ven, tady nemáte co dělat, já jsem státní správa a rozhoduju to. A zároveň ta rada nebo ten primátor třeba rozhoduje o odměnách těm úředníkům. Jo? Takže jak tam měl kolega ten alibismus, tak tohle je vlastně jako podhoubí té situace, kdy ty úředníci v určitou chvíli se vlastně můžou otevřeně postavit proti voleným zastupitelům a na veřejnosti to ale je jako strašně vlastně nečitelný, jakou autoritou tu věc v tu chvíli rozhoduje. Tak to jenom na vysvětlenou. No, ale jakoby třeba, když se ta starostka Prahy 1 vlastně odvolává k tomu stavebnímu úřadu, tak ona je účastnice řízení, ona v tu chvíli jako neřídí ten stavební úřad. Ten stavební úřad má víc moci než ta starostka. Ale ona se mohla účastnit tím... Ale zároveň se při tom odvolání a při přípravě těch vnitřností spoléhá na odbornost těch lidí, kteří sedí na tom stavebním úřadu a dopoledne jsou to ty samosprávní a odpoledne nebo obráceně. Jo, jenom jako, že vlastně ta pozice těch politiků je strašně v tomhle tom jako obtížná a komplikovaná a ty úředníci v nějakou chvíli... Je to tak, jak říkáš, ale zrovna tady v tomhle případě, že ona má svoje výbory, že jo? Ne, já to neříkám jako jí alibi, já to jenom říkám, aby jakoby auditorium bylo zorientovaný v tom, když prostě vlastně v jedné budově se odehrávají nepřehledné jako procesy. No. Já myslím, že tohle je docela jako jasná věc. No. Tak to možná posuneme k té poslední prezentaci a je možný, že se k tomu ještě vrátíme po ní. Já teďka poprosím Martina Marka, aby to ještě doplnil vlastně tou svojí reflexí z pozice reportéra České televize, který se vlastně o to zajímal a natočil o tom reportáž do pořadu Nedej se. Tak možná další slide, prosím. Tak my jsme v Nedej se v České televizi o té kauze točili dvě reportáže. Ta první reportáž byla v roce 2017 kolegyně Kateřiny Krejčové. Bylo to v té době, kdy vlastně probíhala ta první EIA vlastně, nebo ta původní EIA vlastně na ten prostor jako takový. Ta reportáž je pořád na internetu, jmenuje se Praha město v defenzivě. A v té reportáži my jsme vlastně, nebo kolegyně Krejčová, Kateřina, tak tam skronovala vlastně tu kauzu a popisovala zároveň teda i Pentu jako společnost jako takovou. Byly to takové krátké zmínky o tom, jak Penta vznikla, jak dva spolužáci si z jednoho, no to potom bude dál možná z jedné školy, tak si založili jako společnost svoji a jak figuru psa v kauze na Slovensku, v kauze Govina a tak. A to vlastně bylo to strašně Pentě vadilo, můžeme dál. A po odvysílání té reportáže, tak Penta zažalovala Českou televizi a žádala omluvu, žádala stažení reportáže, žádala zákaz spojování Penty s čínskou společností CFE, a čínskou kontrarozvědkou, tu kontrarozvědku ani někde vzali, to v té reportáži není. Teda. Ale to spojíme s tím, co a to spojení s tou čínskou společností spočívalo v tom, že v té reportáži uvedlo, že podali Florentinu jako té čínské společnosti. A potom teda žádala ještě zákaz informování o tom, že Penta na Slovensku je šetřena v souvislosti s kauzou Gorilla, a zákaz informování o tom, že Marek Dospiva, spoluzakladatel a spolumajitel Penty, byl vyšetřován protikorupční policií. Tu poslední věc teda, že Marek Dospiva a Jaroslav Haščák, spolužáci z Moskevského státního institutu, tak to Penta nežalovala. To jsme tam jako říkali, já to jim nevadil. To nebylo nic. Tak pojďme dál, jak se to vyvíjelo. Tam potom teda došlo k rozhodnutí městského soudu v Praze, který teda nařídil České televizi zveřejnit omluvu, zamítnul stažení reportáže a zamítl zákaz informování o aktivitách Penty. S tím teda Česká televize nesouhlasila. Já teda nevím, jestli se Penta odvolával nebo ne, protože jako byť jsem redaktor a tuto reportáž jsem nedělal jsem v té redakci, tak k nám tyhle věci správně lidi jako nechodí. Jo, vlastně. To jako zvláštně ale nechodí k nám. Odvolání proti tomu a vrchní soud potom tedy rozhodl znovu a vlastně zrušil ten původní rozsudek a nahradil svým a zamítl tady omluvu. Omluvu se Česká televize nemusela. Ale nařídil vymazat z té reportáže to spojení Penty s čínskou společností CFE, vyšetřování Dospiva s Čákem a
A to, že kapitál získal dovozem textilu z Číny, což v té reportáži bylo, to ten původní kapitál Pentie dovozem vlastně textilu z Číny. Tak to byl teda druhý soud, můžeme dál, prosím. A nakonec teda Česká televize s tím taky nesouhlasila, to bylo dovolání k nejvyššímu soudu. A ten nejvyšší soud tedy jako vlastně udělal tu závěrečnou tečku, protože se to vrátil tomu vrchnímu soudu v Praze, a ten se musí řídit tím rozhodnutím toho nejvyššího soudu, je to jako to vyplývá jako ze zákona nebo z práva. Tak ten tedy zrušil to rozhodnutí vrchního soudu a zdůraznil, že existuje nejenom svoboda tisku, ale i možnosti na přijímání informací z tisku. Protože celý ten for byl v tom, že Penta ani ten první městský soud tak vlastně netvrdili, že jakákoliv z informací je nepravdivá. Vlastně všechny ty informace jako byly pravdivé, jsou předvězu pravdivé, ale vlastně tomu vrchnímu soudu v Praze tak vadilo to, že tam vůbec jsou, že vlastně nesouvisí s předmětem té reportáže, který se týkal vlastně té budovy a té stavby, a ty doprovodné informace, kdo je ta Penta a co je to za lidi, tak tam nemají co dělat podle názoru jako soudu. Což bylo jako velmi zvláštní, protože jako proč by soud posuzoval, o čem může novinář mluvit nebo nemůže jako o tom subjektu jako takové. A proto je tam ta citace, která vlastně vychází, ta poslední z toho rozhodnutí toho nejvyššího soudu, která je strašně jako podle mě super i do budoucna, bych se zdá jako logická, jako, se, jako rozumem, jo? Že vlastně říká to, že jako je možné vlastně říkat o nějaké právnické osobě vlastně i jako informace, které by ona nechtěla o sobě jako slyšet, že jsou nepochvalné a není potřeba jako k tomu říkat i pochvalné. Takže tak, že vlastně můžeme jako novináři kritizovat a nemusíme jako zároveň chválit, aby to bylo jako vyvážené reportáže. To je samozřejmá věc, ale teď už je to strazeno teda i nejvyšším soudem z lidského teda pětla. A ještě to mělo v televizi takový jako zajímavý příběh, že po tom rozhodnutí toho vrchního soudu v tom únoru tuším loňského roku, tak vlastně televize stáhla tu reportážské vysílání, aby tam bylo vlastně nařízeno, že musí vyškrtat nějaké ty části, tak stáhla jako celou. A poté, co ten soud, teda ten nejvyšší soud rozhodl, že je to v pořádku, a televize se nemusí omlouvat, stáhla reportáž nic, tak my jsme požádali, my jsme to jako rektoři věděli, že jo, tak jsme požádali o vrácení té reportáže i vysílání zpátky, ona nebyla dostupná, to trvalo vrácení od loňského září do letošního ledna, 4 měsíce, asi nějakých 10 mailů tam proběhlo a furt se to jako nedařilo technicky vrátit zpátky, nevidělo se, kdo to má udělat a nakonec tam tady ta reportáž zpátky. To povolali tu nástavbu zrovna. No, asi to takže bylo to, zrovna. Takže to heslo, rychle se podívejte. Tak máme to heslo biznesova. Můžeme prosím dál? Jo, tak tohle vlastně už se teďka může dávat do reportáží samostatně, to je z března 19. března 2024, čili měsíc stará zpráva, že kauza Gorilla pokračuje a Haščák, tedy spoluzakladatel Penty, je znovu stíhán vlastně na Slovensku, tak už to vlastně můžeme říkat jako novináři, ale musíme říkat, že zároveň dělají i třeba dětská hřiště. Tak pojďme dál. A pak byla teda druhá reportáž, už jsem dělal já, a to se jmenuje Veřejný zájem na prodej, ta vznikla. Ona teda byla natočená na jaře 2020, ale vysílána byla 11.10.2020 až. Pojďme dál. To bylo v době, kdy vlastně bylo to ve fázi, kdy bylo vydáno vlastně nepravomocné územní rozhodnutí a byla tam vlastně taková ta prodleva, kdy Praha se mohla proti tomu odvolat, měly se spolky odvolat, akorát teda se stalo, že ty spolky z toho územního řízení vlastně ten magistrát jako vyloučil. Tak o tom je ta reportáž, že to tom krásně jako popsáno. Vystupují tam architekti, vlastně památkáři, ty důvody tam jsou. Popsali jsme tam to vyloučení těch spolků, popsali jsme odpovědnost IPR mimochodem, IPR, který vlastně tam jako plní, tamská Petra Koninská tam krásně říká, že IPR plní funkci městského architekta, čili se vyjadřuje, říká, co v tom městě má nebo nemá být. A pak je tam ta odpovědnost Rady hlavního města Prahy, která vlastně měla tu možnost, když jsme to v tom květnu natáčeli, tak měla možnost podat odvolání vlastně. A ty spolky k tomu vyzývaly. A architekti k tomu vyzývali, že když ty spolky jsou neoprávněně podle jejich názoru vyloučeni, tak ať se ta rada vlastně odvolá, to udělá za ty spolky. To má se mapiru. No a nás samozřejmě zajímalo, jestli tedy, tak nás zajímalo samozřejmě, co tedy tehdejší radní, třeba pan Petr Hlaváček, primátor Zdeněk Hřib a další, jak se k tomu postaví. Ta reportáže vidíte, jak unikátní věc tam, jakože my jsme teda se domluvali s panem Hlaváčkem Petrem Hlaváčkem, tak já jsem mu telefonoval, ne, to je přítomné, tak já jsem mu telefonoval, to není váš telefon, tak jsem tam hlavně. Tak já jsem se s ním domluvil s panem Hlaváčkem rozhovor, ale
potom, když vlastně měl k němu jako přijít, tak už mě jako telefon nezvedl, na SMS nereagoval, na e-mail nereagoval, tak jsme přišli s kamerou na vlastně tiskovou konferenci po jednání Rady hlavní města Prahy a pan Hlaváček, kde odcházel předčasně, já jsem za ním běžel s tím mikrofonem zapnutým, že on, a ptal jsem se, jestli tam k tomu je, protože jsme se domluvali, ptal jsem mu, a on neodchází dál, proč zmizí v páté nostru, a tam skáču za ním prostě, vyjíždíme pryč a tam tedy pan Hlaváček pomluvil v tom páté nostru, my jsme to dobrali do té reportáže, nedali jsme si řekli, tak nebude takž tak zlý, to nám tedy řekli, jsme nejvážně neobjektivní pořad teda. No a potom tedy jsme vyjeli na hlavu a tam se teda pan náměstek zastavil a dal nám tedy rozhovor a vyjádření. A tak zajímavý byl ještě pan primátor Zdeněk, který nám teda se také vychýbal, nereagoval nám na nějaké dotazy, na SMSky, na telefonáty, na nic. Tak ten, když tohle viděl, že se stalo na té vlastně tiskové konferenci a my jsme se vrátili zpátky s tím mikrofonem, ale ještě probíhala, tak se teda hnedka jako omluvil a že teda nám to vyjádření dále trvá si na tom, aby to bylo na místě před Masarykovou nádražím, tam na tom rohu vlastně, aby nám ukázal, že ta budova vlastně bude stejně vysoká diagonálně, jako je tam budova, ta stávající nejvyšší, což teda nakonec asi úplně nedopadlo, že? No. Pak ještě předseda výboru pro územní rozvoj Petr Zeman z Prahy sobě, tak tomu, když jsem volal, tak ten nám řekl, tak ten mi teda řekl telefonu, že v žádném případě se pomůže odřad nebude a že ho nezajímá, co natáčíme. Tak já jsem zavolal Honzovi Čižinskému, ten mu domluvil a pak stále Petr Zeman teda natáčel. My jsme o té reportáži nedali, protože to nebylo úplně jako podstatné. No, jako to vyjádření, to si tak máte, jako seženete politika, scháníte ho, ale jako, když vám neřekne nic nového, tak to jako zase, náš čas je jako drahej. Penta teda natáčení odmítla, to probíhala to vlastně ta žalba proti té první reportáži, to jsme teda ani nevěděli, ale tak to natáčení odmítla se neobjektivně vyvážený pořad, protože já za to nemůžu, že jsem jiný redaktor, ale prostě smůla. Jako. Tak pojďme dál. A zase poprosím trošičku zrychlit. Jo, já to, už to jsem úplně na konci skoro. Tak pardon. Jo, tak potom teda, potom natočení té reportáže, tak se stalo, že byla schválena v České televizi 16.6.2020, což a vysílala měla být na konci června 28.6.2020. A jenom co to znamená, v televizi už se jako schvalují ty reportáže, že minikně se to pamítá a podepisují to nějací lidé, kteří se to půjde, dramaturg a další lidé. Tak to jako proběhlo, ta reportáž byla schválena skoro na toho vysílání. Jenže se stalo, že najednou v té reportáži začaly jako vadit nějaké věci. Tady pan architekt Gebert nám tam říkal vlastně jednu věc, že i pro a pan Hlaváček, takže jsou žába na pramení toho pražského rozvoje. A to byla věta, která najednou po tom schválení týden najednou začala vadit, že tam nemůže být tato věta jako vysílána v žádném případě. No ale potom následovali asi další 4 měsíce jako výmluv nebo výhrad v rámci televize od pana teda Rodina Šofra, který poslal asi 68 jako připomínek za ty 4 měsíce, co všechno o tom vadí od toho, jako, jak by jsem to řekl, no. Tam vadila každá čárka, vlastně, která s tím nevadila, a pak vadila znova, tak která byla opravená, že zase vadí, tak výsledek teda byl, že my jsme se zbouřili a vlastně, když jsme jako pohrozili tím, že s tím půjdeme ven jako vlastně za radu České televize, tak nakonec 11.10. to bylo odvysíláno. Ještě zajímavá poslední věc, a už se blížím k konci, opravdu už budu na konci. Od vysílání té reportáže, tak mi zavolala Hana Marvanová, tehdejší radní. A strašně se divila vlastně, jak je to možný, takováhle věc, že se jako stala a že to schválili, že jí podvedli na té radní, že jí to jako neukázali. Že vlastně ta Penta jako takhle se tam mohli odvolat a byla schválena ta smlouva, co řekl 15 milionů vlastně, že se Praha neodvolá, že jo. Tak a říkala mi, že byla na záchodě, když jsem to hlasoval, že to nevěděla. A že kandidovala za všem jiným a že občanům slíbila, že tohle bude hlídat a že mi jako ráda poví, kdo si podává na magistrátu s Pentou jako ruce. Tak já jsem jako jí poděkovala, tak řekl jsem si, že to je Hanna Marvanová. Poslední slavit úplně. A teda ale ta reportáž přesto měla jako dobrý pozitivní jako dopad, že na základě vlastně té naší reportáže, tak ombudsman zahájil šetření postupu stavebního úřadu Prahy 1 na magistrátu hlavního města Prahy. Tam jsou ty citace, že on vlastně se odkazuje na to, že z vlastní vůle, vlastně z vlastní iniciativy na základě shlédnutí naší reportáže, kterou tam cituje, tak zahájil to šetření, které mluvila Anička vlastně, a Anika tam potom dávala vyjádření k tomu. No a vlastně konstatoval, že došlo k porušení práv veřejnosti jejich vyloučením z územního řízení a dal vlastně hlavní městu Praze a magistrátu nějakou lhůtu, aby to napravili. To se potom stalo, nestalo. Stalo se to teďka, že rozsudek, že tedy to bylo vlastně provedeno celé nezákonně a stavba už to ví, jo. Tak to je všechno. Tak jo, díky moc za to zhrnutí, šel.
bych vás možná na úvod té diskuze všichni poprosila na odpověď na jednu otázku, která vlastně souvisí s tím, že mi připadá, že ta veřejná debata se často vede takovým hodně zjednodušeným způsobem, to znamená veřejná debata o Masaryk Center One, o tom, co tedy už stojí, ale vlastně i o tom zbytku, který se teprve má stavět. Vede se to často v té rovině, zda se to lidem líbí nebo nelíbí. Vlastně se to zjednodušuje na nějaké jako estetické hledisko. A já mám pocit, že to tady z těch prezentací samozřejmě mnohokrát vyplývalo všechny ty problémy, které se týkají tady tohoto projektu. Ale přesto, kdybychom si mohli ještě ve stručnosti vlastně říct, co tady na tomto kousku území mohlo být, tak aby to tomu městu a jeho obyvatelům vlastně přidávalo na kvalitě života. Tak možná vás poprosím, kdybyste mohl každý se k tomu krátce vyjádřit, klidně takhle postupně, jak sedíte, kdybychom mohli začít třeba Petrou Kolínskou. To je vám jednoduchý, když přijdete do Vídně na hlavní nádraží a tam vystoupíte, tak uvidíte, co mohlo být tady. No. Prostě ten rozdíl je v tom, že tam ty pozemky, které taky vlastnily rakouské dráhy, tak předali městu. A město mělo plnou kontrolu nad tím, co se tam děje, mělo jasnou představu, co se tam bude dít. Nejdřív udělalo závaznou regulaci, pak ty pozemky vybraný prodali soukromníkům a výsledek je, že tam je prostě pestrá čtvrť, kde zbyl prostor i na bydlení pro lidi, kteří by na komerční nájem takové lokalitě neměli. A prostě jsou tam zelený vnitrobloky veřejně přístupný, je tam bydlení, jsou tam administračky, třeba jako hodně vysoký. A je to pestrý a je to pestrá hezká nová čtvrť, no. Tak to mohlo dopadnout, akorát, že nám chybí třeba těch 30 nebo 40 let toho vídeňského know-how. Jo, díky moc za tu odpověď a možná právě Anu Venklárkovou poprosím, jestli by na to mohla navázat. Vlastně i v té situaci, ve které ta Praha je, že vlastně ty pozemky už byly tedy prodané, nebo bylo tam to předkupní právo, jestli to říkám dobře, od roku 2004, tak stejně, jakým způsobem se to ještě dalo korigovat, aby to třeba bylo podobnější, dejme tomu právě té čtvrti, o které mluvila Petra Kolínská za Vídni? Takhle, já už právě hrozných let tvrdím, že ta chyba je přesně v tom na začátku, že z těch státních rukou to mělo jít do těch městských rukou, na tom se asi shodneme, a že tam měla stát nějaká významná veřejná budova. Jo? Jsme prostě v totálně exkluzivní pozici, vedle pomalu dráha na letiště, každopádně přímý spojení na letiště. Máme třeba vědu na špičkový úrovni, mohla tam být nějaká prostě budova pro vědu, vzdělávání, kulturní, cokoliv dalšího. A když už bych, jako, když už teda je to tak, že pozemky patří Pentě a bude tam nějaká obchodní administrativní budova, tak rozhodně mělo město v ruce páky v době, kdy se právě mohla odvolávat a tak dále. Tam vznes požadavky na to, aby tam třeba byl nějaký podíl bydlení, aby tam byl nějaký třeba malý ale park. To mám tady z doby, kdy byla Petra Kolínská náměstí, tak to tam právě přesně tyhle ty požadavky na ten park měla. Na to, aby prostě ta budova dodržela ty předpisy, aby dodržela ty výškové hladiny a prostě byla povolena v pořádku. Tak si myslím, že ve všech fázích procesu tam byla velká vůle, kdy mohlo město i městská část něco změnit. A vlastně i ty smlouvy byly uzavírány ve chvíli, kdy to město to vždycky vyměňovalo za to, že se jako neodvolá. Bylo tam spoustu možností, jak to ovlivnit. Mm-hmm. Lukáš, z vašeho pohledu? No tak z našeho pohledu už tady skoro všechno padlo a tam je prostě jako základní problém ta monofunkčnost a nějakým způsobem jako úplně jako ta monopolizace toho celého prostředí, které se následně bude asi rozrůstat ještě dál, jak směrem do Karlína, tak směrem do hlavního nádraží. To znamená, že jako my v klubu samozřejmě jako bychom vítali nějakým způsobem jako vyřešení tady té situace, ale zároveň opravdu to, jako ta monopolizace je ten největší problém a ta monofunkčnost. Ale ty měřítka, ty objemy, ty pohledové osy, jo, to, jistě, jako i z toho památkářského hlediska a z toho tvarosloví toho města je to prostě naprosto neadekvátní a ve středu Prahy takováhle stavba nemá co dělat. Mm-hmm. Když si vezmete ještě ty vazby nejenom jakoby ty místní lokální, ale i ty dálkové pohledové, že jo, ta spojnice na Vítkov, pohled z Letenské pláně, z Pražského hradu, prostě všechny ty důležité, prostě tahle ta osa je obrovitánsky veliká. A to,
to měřítko je převrstvováno. Díky za to doplnění, Martin, ještě z vašeho pohledu. Já vlastně, co tam jako vnímám, tak je to, že o tom neproběhla jako ta veřejná diskuze, jak by jako měla, jo? Protože přesně jak jako si Táňo říkala, že v těch titulcích čteme prostě zádit prostě a skvělá nová architektura. A tam těch střetů zájmu je strašně moc přeci. Jo? V té naší reportáži, v té druhé, v té mé, tak tam prostě Vráťa Filler z automatu říká, prostě tam je magistrála, která se prostě má zahloubit a má to nějak s ní fungovat. Přeci to tohle zablokuje jako její potom změnu do budoucna. Jo? A vlastně ty věci, tepelný ostrov, tam je klimatická změna, prostě kancelář, která bylo mrtvá. To všechno vlastně neprobíhá v té diskuzi. A v těch titulkách je jenom jako tohle. Čili já nemám konkrétní jako představu, co by tam mělo být na tu tvoji otázku. Ale vlastně tohle všechno by tam mělo být zohledněno. A to jako v té stavbě, já jako laik, ale i ten laik, který s tím zabýval nějak tu dobu v té reportáži, tak prostě nevidím. To ta Penta jako nezohledňuje, nebo ta budova to nezohledňuje z mého pohledu. Jako já nevím, jak to bude teďka z magistrálu, prostě to tam prostě nebude fungovat. Jako jo. Tak tohle vlastně mi chybí jako v tom, aby jsme přemýšleli, nebo město přemýšlelo, co by tam mělo být jako jiného. Tak jako tu diskuzi opravdu vést a vést jako i v těch médiích nebo v tom veřejném prostoru. Já se možná teďka zvednu a uvolním tady místo panu Hlaváčkovi, protože jsme se domluvali, že právě na ty dotazy od vás. Děkujeme moc, že přišel i pan radní pro územní rozvoj, pan Petr Hlaváček, takže já mu tady teď jsem uvolnila místo. Jsem se měl vzít kameru, že bychom udělali ten rozhovor. Říkám pan architekt Gebel, já jsem ta žába na pramě. Můžu já se ti na něco zeptat, teda, když jsi hned přišel. Není ti nás líto. Ty máš tam CAM, ve kterým prezentuješ ty developery. A tady tyhle chudinkové, pár lidí se tady sejde, tady ve stísněném prostoru. Dobrý, ne, to se nám můžeš vysmát a v pohodě, jo. Nebo mi můžeš napsat dopis, že už jsme si všechno řekli na magistrátní interpelaci, ale už mi nemusíš nic vysvětlovat. Je to tak, jako se mi to stalo. A možná bych úplně nezacházela do té osobní roviny, jestli bychom to mohli opravdu nechat nějak trošku. Přijde mi to, jako, že je to možná věc, kterou si můžete říct po debatě tady. No já myslím, že ne, protože tady jde o to, že někdo má nějaký funkce v tomto městě už 12 let a je za to zodpovědný. Jestliže někdo, jako třeba ředitel IPRu, hlásí, to je pan Boháč, hlásí, že jsme na tom 156. místě v schvalování stavebních povolení, tak určitě je tvůj podřízený a to hlásí v oficiálních časopisech, hlásí to pořád dál, roznáší se to dál do města a najednou tady Penta to má hotový za 18 dní, tak jak tohle to hraje dohromady? Co tam ten člověk dělá? Nechceš ho vyhodit? Pane Hlaváčku, chcete reagovat teďka, nebo se k tomu dostanete později, jenom abych vám ten hlas neutírala? Přátelé, jestli jste spokojený s touhle rovinou, tak opravdu, jako je to opravdu těžký. Jo. Já, jestli můžu říct pár věcí, já jsem děčen Petře, která trošku popsala, byť samozřejmě ze svého pohledu, tu politickou realitu a vlastně její službu městu, asi v dost nešťastný koalici s ANO a s Jendou Čižinským a s dalšího. Myslím, že kolegové z toho vzali nějaké poučení. A taky děkuju za to vysvětlení té přenesené působnosti. Jo. Což je hrozně důležitý a nedá se to skrývat. Já dlouhodobě bojuji za větší práva samospráv. Nikdo z vás mě zatím ještě nepodpořil ani sádnik. A právě proto, aby se ta situace vyjasnila. Potom si myslím, že prostě nevím proč, vlastně skromně Petry, která to trošku zmínila, jste vlastně úplně jako zamlčeli to, co vlastně jako navazovalo a co jako velmi dobře popsal ten Petr Zeman. A já vlastně vůbec nevím, proč to do té reportáže nedal, stejně jako toho kola. Nedal, jsem říkal. Proč jsem to nedal? Jo, netykáme si, to je pravda. Protože já považuji za opravdu extrémně neslušný, když vám z časových důvodů řeknu, že nemám čas. Že mě prostě honíte ve víte. A v tom telefonu jste vám ten rozhovor slíbil, že? Ale k tomu ten Petr Weber vám vysvětlil, co se stane. Já to zkusím v kostce říct. Jo. My jsme k tomu přistoupili způsobem, že jsme řekli, že chceme jít dál, protože jsme sledovali, jakým způsobem se vlastně politici, veřejný sektor a
všichni jako škvaří v té situaci. A řekli jsme, že prostě posuneme tu druhou etapu toho projektu za HDIP a řekli jsme nějaké podmínky. Teď nevím, jestli je tam měla Anička nebo Petra. Není pravda, že to bylo za 15 milionů. To je normální polopravda. To je v té smluvě, kterou jste uzavřeli a normální, zavázali jste se, že se neodvoláte. Jako to je normální pravděpodobně. Jako no, je to přijatel na bílem, to se psala Penta. Vy jste to udělali za víkend, jste to schválili. Že? No, to je pravda. No. No, je to pravda. Já soutěž na tu druhou etapu, že tam bude více jak 40%, nebo minimálně 40% bydlení. A že se to potom přetaví do změny územního plánu. No. A vedle byla soutěž, kterou dělala Praha 1 na náměstí. To byla separátní věc na náměstí, který se nedávno otvíralo. A škoda, že tam nedala Anička moji fotku s dospivou, protože já jsem to náměstí skutečně hrdě otvíral, protože je hezký. Je tam modrozelená infrastruktura. A jsou tam vlastně skvěle udělané ty vstupy do metra. A není fér dávat prostě pod text s Pentou fotku, na který je jeden developer a spoustu lidí z města. A týkalo se to Neneže nebo něčeho úplně jiného. Vůbec se to netýkalo Penty. Jo. To bych tady citoval Zdeňka Hřiba, který říká, že si myslí, že není dobré ve svatý válce za pravdu bojovat pomocí fake news. Jo. No, takže když se podíváte na stránky IPRu, tam je o té Florence 21 velké množství materiálu, je v tom velké množství energie. Ten projekt se konzenzuálně projednal s NPU i s Ministerstvem kultury a přetavil se do změny územního plánu, která teprve bude. Jo? A ten materiál je vlastně formou regulačního plánu a bude přílohou té smlouvy. A je to vlastně metoda, kterou používáme na dalších územích, protože pracujeme s tou realitou, která je. Ty pozemky převážně Českých drah byly privatizovaný na základě zákona o oddlužení Českých drah. To byla situace, kdy si politická reprezentace myslela, že ty České dráhy oddluží tím, že jim dá ty pozemky a oni tím prodejem získají prostředky. Ukázalo se to jako ne úplně šťastná metoda a to ovocejíme do dneška. A my jsme se jenom k tomu postavili tak, že budeme prostě se snažit z toho pro město získat co nejvíc. A ještě teda k té Florence 21, kterou bychom rádi tu metodu používali i dál, tak vzniknul nejenom ten návrh na to území, ale i vlastně takový inovativní návrh, jak relativně levně upravit tu magistrálu, tak aby tam mohli chodit lidi a cyklisti, protože ta magistrála z mnoha různých důvodů nejde zahloubit. Jo, to je mýtus, který jako není opřen o žádnou jako realitu a nikdo nikdy v tomhletom úseku to ani nenavrhoval. Ta magistrála vznikla jako viadukt pro to, aby se vlastně překonalo to Masarykovo nádraží a plní ve městě, který já si ještě pamatuju jako klub, kde úplně všichni v těch ulicích jezdili, nějakou funkci sběrače, což není úplně pozitivní, ale je to nějaká realita. Jo? Takže když se podíváte na ty stránky Florence 21, tak tam uvidíte i ty kolegy ze Švýcarska, jakým způsobem pracují s tou magistrálou. A druhý nebo třetí tým, nevím, který to byl, já už můžu mlčet. Já jsem tady úplně v pohodě s tímhle prostředím. Já poprosím Petru Kulínskou o reakci, protože ona se tam o ně hlásila a připadá mi, jestli bychom to mohli ještě trošku vlastně držet v tom duchu.
co tady, v jaké situaci se tady opravdu ocitlo to město, protože mi přijde, že to je tady ten hlavní rozpor. Co tady opravdu jako bylo v silách města, už teda v tom momentě, kdy samozřejmě nedisponovalo, jo, disponoval těmi pozemky ten soukromý developer, protože Petra Kolínská to naznačovala v té své prezentaci, ale úplně jednoduše, jak to mohlo dopadnout ještě lépe. Pan Hlaváček tady mluvil o tom, že jsou vlastně rádi, že tam proběhla soutěž na to náměstíčko, že to náměstíčko vypadá dobře, je tam modrozelená architektura, proběhlo tam vlastně to memorandum, které se týkalo tedy toho, že tam bude 40% bytů v té další části, podotýkám nedostupných, prostě 40% bytů. Zda je to vlastně dost, anebo to není dost. To mi připadá asi jako klíčový rozpor mezi různými stranami, které tady dneska sedí. V Tepelném ostrově je to výborný řešení. Já jednak teda chci říct, jako chápu, že památkáře trápí hlavně ta výška. Mě třeba jako hlavně trápí to, jak je tu málo zeleně. Jo. Když se prostě podíváte jako na ten projekt jako ze zhora, tak prostě ty zeleně tu jako hanebně málo a budeme tady s tím prostě se potýkat dalších jako desítky let. Nevím, jestli se to jako někdy dá dát jako do pořádku. A nevím, jestli teda ty další části projektu tenhle ten jako vlastně opravdu jako velký fail jako nějak kompenzujou. Ale ještě jsem chtěla říct, že já jsem s Pentou jako několikrát jednala jako s dospěvou ne, ale jako s lidma, kteří tomu projektu byli hodně blízko a měli jako hodně velkou moc nad ním. A všechny ty jednání vlastně končily tím, že Penta moc dobře věděla, že se představitelé hlavního města neshodnou na tom, co po ní chtějí. A tím hlavním důkazem toho, že to město není schopno na toho developera mluvit jedním jazykem, a myslím, že se to nezměnilo za žádný z těch koalic. U nás to možná bylo jako nejvyostřenější ta nejednotnost, ale bylo to i jako v dalších koalicích, respektive v dalších zastupitelstvech. Je ta magistrála. Protože Penta, jestli něco chtěla, jestli v něčem jakoby byla v vozovkách ve shodě třeba se mnou, tak to byla ta magistrála. Oni říkali, nám ta magistrála celou tu věc jako kazí, my vás jako maximálně podpoříme v nějaké humanizaci. Ale pak se samozřejmě jako viděli, jak my se na tom zastupitelstvu, na tom magistrálu nedokážeme shodnout. A ani ten jako mistrovský kousek s tím gélem vlastně nevyšel. A celý to skončilo jako absolutní jako trapným úkolováním, jaký všechny mikrosimulace jako mám přinést, aby se o tom jednalo. Takže to, co taky to podráží městu nohy v jednání s developerama, že ani v těch kritických situacích neumí prostě ta reprezentace říkat jednu věc stejně. Uhum. Pane Hlaváčku, jste nesouhlasně vrtěl hlavou, ne. Když já jsem zhrnovala to, co jste říkal, tak možná ještě... A Petře, tví kolegové z TOP 09 byli ti, kdo hlasovali tehdy proti tomu návrhu, abychom využili v té jedné momentě toho mocenského, té převahy a řekli tomu projektu nějaké limity, tak zastupitelé TOP 09 byli ti, co hnali kupředu. Nemluvme developerovi do toho, co tu bude dělat, nerozumíme tomu. Takhle, já si vždycky uvědomoval v tvojí jako těžkou situaci, proto jsem na tebe taky nikdy neútočil a neudělám za ně dneska. A já jsem v TOP 09 nikdy nebyl, ale sloužil jsem ve Spojených silách, vlastně jsem na to hrdej. A myslím, že jsme udělali něco, co se jmenuje metodika spoluúčasti. To, že to existuje, dokládá Anička, která pořád říká, že to je málo, jo? Čili tím de facto říká, ano, existuje to, jenom je to málo. Kritika zprava je, že to je nová daň, v obě jsou to nějaké pravdy a my hledáme prostě nějaký průnik. Jo? Čili je hlasovaná vlastně spolúčast a čím dál tím víc. Třeba vyjádření městských částí se na to odkazuje a říká, že třeba souhlasí za podmínky, že to bude naplněný. A je to nějaký příspěvek, který jsme se učili v Mnichově a k tomu narovnání jakoby vztahu mezi investorem a městem. K tomu se snažíme jako s Pražskou developerskou společností stavět, ale prostě realita je taková, že ten soukromý sektor staví jako nejvíc, že to má spoustu vád, že by měly být nějaký komplementární opatření.
to je nějaká jiná debata. Jenom není možný to zamlčovat, že se to jako neděje, že se to děje. Jo. Tady mě kolega psal, že mě zležeje, nevím, jak to nazval, pluralitní, tak buďme teda pluralitní a říkejme ty věci, jak jsou, a můžeme si říkat, že s tím někdo souhlasí, nesouhlasí, že to je moc nebo málo, nebo že jsem blbej, to je všechno možné, ale není možný jako nezmiňovat věci, které se v tom městě dějí. A když to vrátím tady k tomuhle konkrétnímu projektu, tak jenom jak Petra Kolínská tam třeba zmiňovala právě to environmentální hledisko, nebo co se týče třeba, já nevím, těch bytů a tak jako parametrů toho projektu, tak jak vy to hodnotíte? No, mohlo to být tedy lepší a v čem konkrétně? Teď Petra na to odpověděla, převážně ten projekt začal v roce 2002 nějakou prostě smlouvou, přetahoval se, válel se, v nějaký chvíli byl široký. I ty vlastníci tehdejší uvažovali o tom, že by to byly tři domy s dvorama, protože tam bylo víc místa, a pak prostě dráhy přišly tím, že potřebují víc těch kolejí, aby mohli jezdit na to letiště. Vtipný komentář, to je pomalý, souhlasím. Ta parcela se stala užší. Jako ten vývoj je, já jsem nevěděl, že můžu prezentovat. Já někdy ukážu, to je strašně jako dlouhý vývoj, který jako směřoval k něčemu, co se převážně odehrálo v té před koalici, ta na to nějak reagovala. A já jenom si myslím, že město z toho vzala poučení a teď je k investorům mnohem suverénější a dohaduje ty věci ve prospěch města. Dobře, já dám prostor vám všem tady a pak už samozřejmě to přehodím i na vás publikum, jenom se vás dotýkaly některé věci, které možná řekl pan Hlaváček, tak to bych jo, mě tam jenom přijde zajímavý slovo pana Hlaváčka, že vlastně se to stalo v minulosti, on byl šéfem IPRu, že jo, vlastně v té naší reportáži, v té mé druhé, také jsou vlastně podmínky, které IPR si dal vlastně vůči Pentě a on je, vlastně ta Penta je nesplnila v tom projektu a přesto IPR jako řekl, že jsou splněny, ale nejsou splněny fakticky. Jo. A k té smlouvě jenom tam tedy vlastně proběhlo, že v pátek vlastně se dala dohromady nějaká smlouva, která se schvalovala potom o víkendu a v pondělí se schválila na té radě o tom, že se město Praha vzdá. To mohla udělat Rada hlavní města Prahy, se mohla odvolat v tom procesu toho územního řízení a ta smlouva obsahuje to, že se vzdá toho práva na odvolání v územním řízení. Otázka, jestli to vůbec právně je možné, já si myslím, že ne, ale a za výměnu za 15 milionů, které půjdou na zvelebení vlastně toho náměstíčka a pak nějaké ty další navazující projekty, v tom, co má co tady říká pan Hlaváček v dalších fázích. A tohle byla ta výměna vlastně té pravomoci, kterou vlastně ta rada hlavního města Prahy měla, kdy mohla ovlivnit opravdu, jak to bude vypadat, nebude bude. A zároveň mohla vlastně napravit tu pochybení toho IPRu, jehož byl ještě v minulosti pan Hlaváček šéfem, který vlastně neohlídal to území ani co týká těch parametrů, které tam měl diktovat vlastně za to město. A to v té reportáži je vlastně popsáno a je úplně jako vlastně jedno, jestli teďka to tady pan Hlaváček bude obhajovat v reportáži, tu příležitost nevyužil. Takhle, já jsem v té reportáři vám všechno na té chodbě řek, jenom jsem strašně pospíchal, vy jste to nebyl ochoten respektovat. Stejně vám to řekl Petr Zeman i kolega Murňák, ten byl úplně na palici, že jste ho vystřihl, že vám to tam 10 minut vysvětloval, že jste tam dal jednu větu, který vypadal jako mnou. To jsou vaše tvrzení. No, ale to je prostě práce, za kterou nesete vy zodpovědnost. Já za nějakou taky nesu zodpovědnost, jenom říkám, jak to vnímám já. Což je prostě taky důležitý, stejně jako co vnímáte vy, a to já vnímám, že příště už to nikdy neudělám. Až mě prostě budete tlačit do vejtahu. Tak no, ale to není pravda, já jsem vám... Vy jste nám ho slíbil, prostě já ten telefonát vám má, když říkáte, že nám ho poskytnete. No, tak to pak jste neodpovídal na SMSky, ty mám také, na e-mail jste taky neodpovídal, pak se z té tiskové konference utekl, což je v té reportáži. Utekl jste do toho, s vámi se bavit nebudu. Jste na to až v té reportáži vidět, tak se každý podívejte. Ale vy jste o té reportáži vůbec nereferoval o tom, co se bude dít dál, jaký jsou hodnoty té dohody. To by Penta taky chtěla, no. Prostě, nepochválil jsem vás. A to je úplně v pohodě, já umím žít. Myslíte, že jako já mám od rána do večera samý pozitivní hodnocení? Že prostě jako na zastupitelstvu je to jako zábava? Nebo pan kolega Gebert, že by kolikrát neřekne věci, který bych se bál říct komukoliv? A proč vám takhle, když jsme tam dali ty další věci? Vy jste viděl rozhodnutí soudu, že vás nemusíme jako tam dávat další pochvaly. Ne, to úplně, dělejte si tu práci, jak chcete, to je úplně v pořádku. Jenom vám říkám, že jste tady strašně pyšně říkal, jak jste tam nedal Petra Zemana,
Tady mám to zrovna, protože má strašně silný nervy. A vy jste byl to rozhovor? Odpracoval, mluvil jsem s ním o tom, odpracoval celou... My ten rozhovor pořád máme. Materiál pro REN 21. A my to trošku spíše jenom, abychom se nesypali tady na tomhletu, protože nevím, nakolik je to úplně jako srozumitelné pro celé publikum. Je to srozumitelné. Já bych se vrátil do věcí, ale ne, asi jako... Jo, pokud ještě nechce teda z prezentujících někdo něco doplnit, tak, tak můžeme teda pokračovat dotazy z publika. Tak já začnu tamhle Vaškem Orcígrem. Jo, dobrý den. Já jenom asi jako se ještě navázat na to, co jste říkal třeba o těch kontribucích, jakože nemám pocit, že my bychom to na vás nějak jako házeli na to poslední dva měsíce, jako mám pocit, že jako chválíme horem dolem, že to jako existuje. A ano, říkáme, že to je málo. Která ukázala, že to je jako cesta a na to navazoval asi dva roky práce to projednání ve městě je složitý, máte městské části, právníky podobně. Opravdu se to mockrát jako prezentovalo a to byl výsledek nějaký jako demokratický dohody. Jo? Praha je opravdu hodně jako demokratická, má 57 městské části, třeba francouzské města jsou řízený mnohem jako direktivně. Německý města mají mnohem méně městských částí, je to nějaká zažitá kultura. Cokoliv projednat je velmi složitý. Jo? Čili já neříkám, že to je maximum, ale je to to, co se dohodlo. A tohle to na té Florent 21 byla vlastně jako první, takové jako, když si říkáte, musíme to udělat, máme nějaký plán, měli jsme schodu s Petrem Zemanem a dalšíma, a tohle je vlastně první věc, kterou vystřelíme a zkusíme, jak to funguje. Jo? A podívejte se schválně na ty výsledky, já si nemyslím, že to je úplně dokonalý, ale je to srovnatelný s tím, co vidíme v zahraničních městech, že se ty území takhle dělají. Jo, čili odpověď není to maximum, je to nějaká dohoda, je tam inflační jako přirážka a je to potřeba vlastně o tom jednat dál, protože zvlášť teď se ukazuje, že ty investice města jsou mnohonásobně větší, než vlastně si veřejnost vnímá, třeba zvlášť jako v držitelné dopravy. Jo? Například trolejbusy jsou mnohem náročnější než autobusy. Jo? Je to složitý, stojí to bude 1,5x tolik, je to komplikovaný, přesto to děláme. Jo? Já nevím, Klárková, až ty chtěla reagovat na to, než tam ty další dotazy. Já bych chtěla za sebe shrnout, kam si myslím, že by to město se nějak postupně mělo jako dostat. Jo? Tady bylo vlastně řečeno, že ten pražský systém těch kontribucí, těch příspěvků developerů vychází z mnichovského modelu. Tak v mnichovském modelu máme 30% dostupného bydlení. Jo? Tak to je nějaký cíl, kam bychom se třeba měli chtít dostat. Na určitou dobu. Na určitou dobu je to složitější a tak dále, ale Mnichov si prostě bere z toho zhodnocení toho pozemku, které je dané schválením, jako u nás by to bylo změnou územního plánu, u nich regulačního nebo zastavovacího plánu, tak se bere polovinu až 2/3 z toho zhodnocení na ty všechny veřejné funkce, včetně toho bydlení. Jo, je to složitější, ale to je vcelku jedno. Ale prostě, že dá Penta 15 milionů na náměstíčko před barákem za miliardu, to by měla dát úplně samozřejmě, když ona tam chce mít to náměstí hezký a zelený. Prostě ty požadavky by měly být, já nevím, 15% bydlení za nákladovou cenu. Prostě tam někam by měly směřovat. Mělo by to město říct mnohem jako suverénic, co tam chce. Jako ten titulek město v defenzivě to jako vystihuje. Jo. Za minulý volební období bylo víc než 1100 změn územního plánu, který všichni jednotliví, skoro všechny si projde developeři. To město to zprocesuje, zhodnotí tými ty pozemky a ty developeři mají ten zisk a to město u těch tisíců změn územního plánu ty smlouvy nebyly. Teď začínají. Jo? Prosím vás, je opravdu potřeba říkat pravdu. To není možný, ano. Opravdu jako za prvý jdete do nějaký partaje a jdete do těch voleb. Jo? Máte příležitost úplně jako každý jiný. My neprocesujeme jedinou změnu, který by nebyla nějaká smlouva o spoluúčasti. Jo? Čili prostě říkejte v té věci jako pravdu. Ano, za Adriany Krnáčový se procesovaly změny, v kterých žádná kontribuce nebyla. My jsme to prostě změnili. Jo? A já nevím, za co se mám stydět. Může to být víc, může to být méně. To je prostě o nějaký dohodě. Jo? Ale není možný říkat, že se procesují tisíce změn, který žádná kontribuce není, to prostě není pravda. Jo? Tři jsou na webu magistrátu. No, smlouvy. Tak mi je napište. 1050 změn minulé volební období. Řekněte prostě.
Tak možná se časem ještě dostaneme k tomu, proč to teda není víc. Já dám prostor, tady byl uprostřed, pak pamatuju si tady ten předu. Já bych se vrátil trošku na začátek. Ale opravdu poprosím stručně. Ano, když se tady mluví o tom, že nevíme, co tam chceme mít. Z celého procesu vypadla architektura. Na začátku se udělala spousta urbanistických projektů, ze kterých nezbylo nic. Přinesla Penta svůj projekt na klíč, který si prosadila. Jo? Já tady zmíním stanovisko magistrátu. Radní povolili stavět na Masarykově nádraží místo pro rychlodláhu. Zůstane. 26. února 2013. Chceme koncipovat podmínky pro nové využití území tak, aby umožňovali umístění tradičního blokového uspořádání zástavby, upravená velikost území podél ulice na Florenci, však umožňuje pouze výstavbu deskového objektu, který je v daném území prvkem zcela cizorodí. Jo? Tady by měli nastoupit architekti a měli by říct, že v rámci blokové zástavby existují útvary, kterým se říká špalíček. A je to řada domů, která může být z jedné strany ulici, nebo z druhé strany ulici, nebo nádraží. Jo? To by bylo takhle. Samozřejmě pokusy o debatu o architektuře. Prosím se blížit ke konci. Jo, je to dlouhý dotaz. Jo, to vlastně není dotaz. Já tady potom ještě mám interpelaci, kterou jsem podával v roce 2019. Tenkrát, že interpelace se má vejít do 3 minut. CBD, Central Business District, navržený komplex, je cizorodý struktuře města památkové rezervaci. Prosazované funkce jsou nevhodné, administrativa, hotely, komerce, srovnejte Florentinum, který tehdy ustál. Projekt automobilovou dopravu nesklidňuje, pomíjí spojení autobusové, tramvajové, pěší trasy jsou problematické, chybí propojení metro vlak. Dobře. Jo? Mm-hmm. Projekt. Jo. Propojované spojení na letiště ani park nad kolejištěm nebude provádět. Penta, ale cože, to už všichni víme. Projekt urbanisticky, architektonicky není přínosný ani sám o sobě, ani pro okolí. Křižovatka na Florenci Havlíčkova nebyla ani urbanizována, ani není architektonicky zpracována. Humanizace, implementace magistrály, například Bulhár. Taková intervence, poslední věta, taková intervence omezuje prostor a možnosti zdárného postupu zdravé úvahy, situaci zhoršuje. A jsme teďka v této situaci. Děkuji vám. Taky děkujeme. Já je taky. Konec konců pan Hlaváček mi odpověděl takovým způsobem, že mě někam poslal. Napsal besedy, která pořádala EMTA. Penta na IPRu byly v rámci developerského desatera. Je vás tady hodně, nenuďte mě vás překřikovat. Děkujeme za to shrnutí, řekl jste to super. Já to teďka už posunu do první řady. Ano, viděl bych položil dotaz, který už to by se mě jednou zazněl, a to je, že to trvalo 18 dní. Tak to mě zajímalo, jak je možné, že to trvalo 18 dní. A ještě bych to měl komentář k tomu hezkému náměstí. Z architektonického budorysu si myslím, že to je jako pěkný, když člověk neuvažuje všechny další návaznosti. A člověka, co jezdí automobilem, tak asi taky, ale člověka, co jsem tam bydlel a chodím, tak když jsem viděl, co tam roste, jsem si říkal, by to strašně nepraktický pro člověka vstupí na tramvajovou zastávku a na další. Takže to vůbec třeba nechám. A
A je to dobře na pana Hlaváčka? Já neumím odpovědět 18 dní, protože to je přenesená působnost na stavebním úřadě Prahy 1, na který já opravdu jako volený člověk ani nemůžu chodit, a musím stejně jako Adnika podávat 106. Úplně jsem ve stejné situaci, neumím na to odpovědět. Na tu náměstí byla soutěž, ta náměstí má pod sebou významným způsobem podzemní stavbu, je nějakým způsobem limitovaná. To technické řešení a co je tam jako něco přece jenom v Praze trošku novýho, když to zkoušel i na té muzejní oáze, že tam je dlažba, která umožňuje vsakování a pod tím jsou prostě velký jako vsakovací objekty, který se jim pracovně říká, odrazovaná infrastruktura, není to nějak dokonalý, ale je to prostě nějaký první jako impuls, jo? Čili to množství těch zeleně je vymezený tou podzemní stavbou, a funguje tam vlastně tohleto vsakování. A k tomu si myslím, že je nějaká jako inovace, že ty stupinometra jsou jako hezký. Dopravní podnik by je začal používat jako typový a takový to téma, že ty zakrytí těch schodů jsou nehezký, architekti je nejradě používají a vystavují potom lidi tomu, že musí chodit po mokrých schodech nebo zasněžených, je tímhletím příspěvkem nějakým způsobem do budoucna víc řešený. A všechno může být lepší, jo, 100% jako máte pravdu. A já jenom říkám, že se to všechno trošku zlepšuje a že to je složitý, to vám dostatečně popsala Petra. Já zkusím odpovědět na těch 18 dní. Tak jsou asi tři možnosti. Jo. Jedna je, že ta konkrétní úřednice, tehdy zástupkyně vedoucího stavebního úřadu Hodanová, teď už je myslím vedoucí, je tak extrémně schopná. To je jedna možnost, na rozdíl od ostatních státních úředníků. Druhá možnost je, že jí za to Penta zaplatila, aby byla tak schopná. A pokud ne, tak by podle mě měla, protože všechny ty věci dělala Hodanová. Jo, tak to je druhá možnost. A třetí možnost je, slýchám docela často, že někteří investoři si nosí připravená ta jakoby rozhodnutí a ty žádosti, co má dělat ta státní správa, ty zahájení řízení a územní rozhodnutí a stavební povolení, že se to nosí jakoby oni napsaný od svých právníků a jim to jenom dají. A skoro bych věřila té třetí možnosti, protože když jsem se jako účastník řízení chtěla podívat do dokumentace, tak mě tam na stavebním úřadě nikdo nechtěl pustit, říkali mi to může jenom paní Hodanová. A když jsem se ptala, byl úřední den, tak mi říkali, no paní Hodanová, to chodíš tak na 10. na 11. tu si tady počkáte. A nechali mě tam několik hodin čekat. Já se strašně obávám, já musím odejít, já budu být doma. Ale aby vždycky říkám, že ty Američani začínají tím pozitivním a pokončí tím, v čem nesouhlasí a že my to děláme naopak. Jo. Já souhlasím, nevím, jak pan kolega, nedej se, protože myslím, že to neřeší a úplně nevím, jak půjdu za Starou Prahu. Ale myslím, že s Adikou a s Petrou máme určitou shodu, ne 100%, ale máme určitou shodu, že se v tom rozvoji města má nejdřív definovat to území. Má se prostě říct, jak to bude zhruba vysoký, jak budou široký ty ulice, kde co zhruba bude, škola, školka, prostě má se nějakým způsobem definovat. Jestli se tomu říká zastavovací plán, nebo plán lokál, jako ve Francii, nebo regulační plán, to je úplně jedno, ale to je nějaký podrobnější plán. A potom, že ty domy se můžou povolovat relativně rychle, třeba na poště, protože se kontroluje jenom, jestli jako odpovídají té dohodě v území. Tomu říkáme dohoda v území. Jo? A nemáme schody, jak to má být rychle, jak se to má zprocesovat. A je to strašně důležité, pane architekte. Jo? Vydržte chviličku. To je strašně důležité sdělení, co teď říkám. Jo? A nemáme schodu v tom, jak to má běžet, v jakém režimu, jak rychle a podobně. To je potřeba dohodnout. Ale co je potřeba říct? Tak bohužel ten stavební zákon tohle vlastně jako nepřipravil a naopak jako rozpojil to územní plánování a to povolování. Jo? Takže jako i v tom, co jsme dlouhodobě jako říkali a v čem jsme se jako snažili, aby se to zlepšilo, tak se trošku jako nestalo a je to ještě znova před tou společností, jak definovat vlastně, jak co vypadá. Jo? Protože a ještě k tomu, já vlastně respektuju ten dům, já ho nějak nehájím, myslím, že má určitý kvality jako dvoupatrový parter, co není úplně obvyklý. Myslím, že to zastřešení nakonec jako bude zajímavý, ale já ho nějak nehájím, proto jsme jako šli do té soutěže a proto jsme se snažili otevřít
vlastně další možnosti. Já znova na vás apeluju, abyste se podívali na tu Florent 21 a pak třeba řekli, že se vám to nelíbí. To je košer. Jo? Ale jako hovořit o něčem, co, jako o čem nevíte a tvářit se, že to není, to prostě taky není dobrý. Tak tady byl dotaz uprostřed a pak se dostaneme k vašemu. Já myslím, pane Hlaváčku, že ještě tak 10 minut to bude. Ale doby, ale tam, tak 10 minut to už neudělá tak takový rozdíl. Tak 8. V tom počtu rám třeba. No, už to se vyzvá. Jo, poprosím o ten dotaz. Jo, děkuji všem současně, nevím, jestli děláme za unikátní příležitost, jako se vůbec sešli a jdeme se tam něco vytěžit. Dobrně se bavíme o tom, co bylo a jsem rád, že teda ještě jsem říct tady. Ale vlastně, když na to hledám nějakou perspektivu, tak mi z toho vychází, že je rovina nějakých ekonomických zájmů, která má své motivace jasně daní, pak veřejné místní zprávy a nějakých reprezentantů veřejného nebo občanského zájmu. Mě by zajímalo, jestli hledáme a jestli máme nějaké nástroje toho, jak přimět tu mezivrstvu, ty různé vrstvy správy a úřadu, zodpovědnosti za plnění toho veřejného zájmu. A případně, jak to nějaké následující projekty a následující kroky to dneska budou probíhat, třeba ten projekt zastavování koleje hlavního nádraží, jak v těchto těch momentech využít a případně organizovat naše možnosti hledání tlaku na tu zprávu. A případně, pokud teda ta zpráva neplní tak, jak má, tak jak je té zodpovědnosti, jsou mediální cestou motivovat. Takže a pak, to ten dotaz, co lze teďka udělat jinak v případě toho projektu zastřešení hlavního nádraží? A obecně dál. A tak jenom ještě teda tady to na pana Hlaváčka, co je teda v jeho perspektivě i v tom širším smyslu fungování města jako organismu veřejný zájem a i v té širší, i v té užší perspektivě hlavního nádraží, co považuje za hlavní body veřejného. No, možná začneme od konce. Já si myslím, že se na tom hlavním nádraží má zkusit ještě jakoby trošku sofistikovanější metoda než jenom na ty Florence 21, že to má být trošku víc než workshop, že to má být jako víc hledání různých možností a že to má jako trvat jako relativně dlouho, jo. Třeba něco jako 4 roky, jo. Že to určitě není něco, co má být v metropolitním plánu. Mně přijde, že je první důležitý. To má být nějaký profesionální tým, u té Florence 21 byl právě takový jako pracovní tým vedený tím Petrem Zemanem a potom takový jako politický, který byl i z městské části. A taková jako trošku dualita se jako osvědčila, mohlo by to být ještě sofistikovanější. A jenom ještě v těch otázkách vašich, ono je to, není to složitější, jo? Jenom část vlastně toho úřednictva reprezentuje ten veřejný zájem. Všichni ty životní prostředí a kultura, ty vlastně reprezentují ten veřejný zájem. A ta debata se vede o tom, jestli reprezentují ten veřejný zájem nebo svůj nějaký osobní. Jo, to je v celé Evropě složitý jakoby, téma. Jo. Čili není úředník jako úředník, některý skutečně jako, že vykonává nějakou jako to, a některý vlastně má nějaký mandát od státu, který je na základě nějaký dohody, že reprezentuje ten veřejný zájem. A ten třeba v procesu toho územní změny územního plánu má právo veta a ani ten zastupitel nebo radní nemůže to právo veta vlastně překonat. Jo. Může třeba požádat o to, aby to šlo do nějakého rozporu, ale nemůže to překonat. Takže... Pardon, může to překonat tím, že tu změnu neschválí. Jasně, jasně, ale ne, když přijde, jako, když je negativní stanovisko toho ministerstva kultury, tak ji nemůžeš ani schválit. Jo? Nemůžeš jako schválit. Tohle přesně vidím, ten problém, že teď se pohybuje teda na té procesní rovině toho, jak to probíhá na vaší pořadě. Já se tam toho jak dosáhnout, aby jste co nejefektivněji reprezentovat veřejný zájem. Jo, jo, jo. No, ale jako veřejný zájem není jako nic nechtít, jo. To prostě je nějaký balanc jako hledání toho poměru, jo. A
A třeba chci říct, jenom uvedu příklad vlastně docela známého projektu Kingscross v Londýně, který byl podporovaný oběma starostama, jak tím sociálně demokratickým, tak Johnsonem. A stejně ten proces podobně velkého území, jako je ten Hlavák, trval asi 13 let. Jo? Čili to jsou nějaký dlouhodobý procesy, které mají spoustu vrstev, je tam spoustu aktérů. A ty procesy i u nás jsou významným způsobem nastavený tak, že probíhá nějaká debata. A mě osobně mrzí, že jako ten stavební úřad nevzal Arniku v potaz, protože kdyby vzal v potaz, tak ten soud jako nemohl dopadnout tak, jak dopadl. Jo? Ty prostě vypořádal ty připomínky. Čili já si myslím, že u nás není... Technická. To se mohli odvolat za nás. Hlavní město bylo účastnit. Protože se neúčastnili, že vynechali. Tak vás vyzývali, odvolejte se. A vy, ne, uzavřeme smlouvu za 15 minut. Přesně. Přátelé, jestli jste opravdu šťastný, jako, tak vám to přeju a nemůžu vám tu už to štěstí kazit. Ale to není pravda. Pan kolega tady po třetí opakuje, že to je za 15 milionů. Já po třetí říkám, že to není pravda. Ta černý lobinem v té smluvě. Takže já propadám mírně pocitu marnosti, ale chtěl bych panu kolegovi, který se jako ptá, ještě nějak odpovědět. Já to jako neumím líp jako nastavit, než vlastně v tom procesu. A skutečně by mě třeba zajímalo od Arniky, jestli v tom workshopu Florent 21 a v tom navazujícím procesu, jestli vidí nějakou zásadní chybu. A o tom bych třeba docela rád vedl debatu, protože já už nechci jako se debatovat o něčem, co bylo za Petry, kde my jsme se neodvolali s vědomím, že chceme vyšší hodnotu. Jo? Na Hlavačku určitě si myslím, že na to ještě bude prostor, já jenom abychom tady nebyli do půlnoci, tak já vidím, že je dotaz tady, vlastně. Tamhle u okna a potom ještě Martin Marek, tak jenom abychom tady tyhle ty tři dotazy ještě dokončili. No i tak děkuji. No já bych to zase zglobalizoval, já bych poukázal na to politicko-ekonomické prostředí, které tady máme.